podnikatele, marketéři, neblbněte. Takhle se reklama na sociálních sítích nedělá. Takhle ji přitom ale dělá většina firm. Tak. Co to ještě všechno funguje? Tváří, že jo? Mám tady hudbu.
Pustíme si hudbu tady svojí. Tak. Co si pustíme, přátelé? Myslím, co nám navrhnou. Třeba jste tam nějaký tip trik. Tak. To ne. Páteční nálada. Kebab on the night bus. To zní zajímavě. Kebab on the night bus. Howling, Kipona. 4 žabí triky. Tak ještě si tady, já si s dovolením ještě otevřu Twitch. Ať vidím chat i tady. Jo, teď vidíme jako dost zvláštní věc. Shroud na Twitchi má 151 tisíc lidí. Ninja 6,7 tisíce. Ninja se nám nějak propadá. Hustý. Tak. Tohle si pustíme. Dáme si pouze chat. Přidáme si do toho hudbu. Co si pustíme? Billie Eilish. Billie Eilish, ne? Nějak úplně láká. Midnight City. Replay 2020. Začíná to Frozen. No nic, asi už vím. Superflu. Kdyby to bylo moc nahlas, tak říkejte. Tak, přátelé, vás tady bude víc, jak vám řeknu smutný příběh. S ještě smutnějším koncem. A mezi tím jdu přemýšlet a koukat se. Tady máme Gripina. Jako relativně jednoduchý mobilek jsme možná mohli svouknout. Ještě jeden z těch klasických návodů oblíbených. Ježiši, to je zase barev. Čím bude celá kastle? Swedish Air Force. AB, pěkně. To je nepříjemné, přátelé. Samý mixovaný barvy. No, nevadí, to bychom zvládli. Znamená vnitřek mixovaný, tohle mixovaný. Jasně. Ačko, Včko, přilepit. 15-17, co to je? Co to je? Co to je? Klípác, ne? Obtisky. Mám pocit. No, 15, 17, 16. Jo. Úplně relativně jednoduše. Aha. 15, 16, 17, 19, 20, No, to bychom asi zvládli, přátelé. Takový jednoduchý plastový modílek.
bude mít vlastně něco, co tady, pardon, co tady lítá. Sidewinder, Amrami. No, pěkně. 53, 52, 54, 2, 2. Palivová nádrž, plný zbroj. No tak jo, no. Stavíme si Gripena. Tak. No tady je trochu zimu. Jdem se podívat na barvičky, jdem si zapisovat. Co nám chybí? No, pro nic nám chybí je propiska. No teda tuška moje, tady mám. Tohle si přesuneme. Uklidíme tohle všechno. Pořádek musí být. Tak. Jdeme se podívat, co tady máme. Mat 8. Potřebujeme 301, no nic, půjdeme obráceně. Tak, dáme si kastrol s barvama. Asi to tady připravíme, ale máme to. Tak. 79, 76, 57, 371, 78, 79 asi nemáme, bylo rychlý. 381, 84, 93, 80, 79 nemáme. Vice 5 máme. Tu jsem tady viděl. Zase 79. Zase 5. Antracit mat 9. Mat 9. Máme. Mat 57 budu mít taky. Máme. To si pamatuju. Pětku máme. Lederbrand 84 máme. Aluminium Metallic 99 to taky myslím máme. Pětku máme, Gelb 15. Gelb 15. Gelb 15, Gelb 15. Si myslím, že mít nebudem. Los 35. No, 15 taky nemáme. Tak. 99 máme, 90 si myslím, že taky máme, dokonce dvakrát. Carbon Rod 36. Máme 34, máme 35. 330. A 36 nevidím. Píšu si. 89 to máme. Máme pětku, 67. Green Grow 67 70, 50, 47 65 76 a máme. Tak 91 máme, podle mě jsem tady jasně, máme. Z-Green 48. Mám pocit, že bychom... No, 47. 48 máme. Máme, máme. A Green Grow 67. To jsme si už jednou říkali, že nemáme. Tak. Takže to máme první kolo, přátelé. Teď se podíváme, jak ty barvy jsou vlastně důležitý nebo nejsou. Podíváme se na možné náhrady. Případně si budeme muset kupovat. Což bude trošku komplikované, tím, že jsme v karanténě.
Takže, jdem se podívat na náhražky. 67. Revel 67 je 91. Mod Black Green. Není zále, ještě se uděláme takhle, byť víme, když tu barvu nemáme, to určitě potřebujeme tu 79. To je jasná. Pak nám chyběla ta 15 na F-ku. To se tam jenom přimixovává. Gelb 15. Revel 15 je 24. Trainer Yellow. A to nějakou Yellow budeme mít. Zrovna u Yellow bych se tak... Hele, Gelb 15, my máme. Dobrý, no. Tohle je taková druhá varianta, že vždycky zjistím, že ty barvy mám, ale až potom. Při druhé kontrole. 15 má. Máme. Byla jenom jednou nebo víckrát? Asi jenom jednou. 15 máme. Carmine Rod 36. Dám si teda ještě jednou pro jistotu. Máme 34. A 330. Uděláme se, pro mě to budou nějaký poziční světla nebo něco takového. Víčko. BC. LLFI. Tadyhle. A. Takže jedno poziční světlo. To druhé světlo bude asi tím M-kem. Jasně. Jasně. Ještě někde. LB. Ačko. A, B, B, B. L. Takže to Ičko nám bude stačit ta 34. 34. Tak. Škrtám. 67. Green Grow. To je na N-ku a na K-čku. K-čku. Vidím. Omlouvám se za kašle, přátelé. Ale jsem nějaký nakašlaný. N-ko, K-čku. Tyhle, co se to používá? Jsem jenom slepý. To jsem to neviděl ani jednou. Respektive jedno káčko jsem viděl. Vidím háčko. B, C, A, C. A, B. A, C, B, E, B, B, L. Tak ještě jednou. Tady je káčko. Kdo vidí Enko, křičí Enko. Stále nevidím. D, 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 H, I, D. Jsem blázen. Třeba i mají barvu, která se vůbec nepoužívá. Dčko. Bčko. Jo, aha, už to vidím, to je volitelně, si můžeš vybrat, jestli uděláš Bčkem nebo Enkem. OK, OK, takže to nahradíme taky. Měl se podívat čím. 67. To je 91. Matte Black Green. Myslím, že jsme to 48 mohli
Tak, po dlouhé době, nazdar Pantene. Po dlouhé době děláme modílky, již on, my jsme mezi čase dělali nějaký modílky. A ti, to jste tady byli i na tom, že jo? Jste tady byli i s Pupudničkem na voice chatu. Asi se nepletu. Já ještě tady máme dvě. 17 a 4, no. Takže. Jediný problém máme se 79. Ještě jednou to zkontroluji si náhodou. Co ty, Pantery, už zase něco lepíš? Máme 78, máme 77. Musím se podívat. Nelepíš? Jak to? Já vzdávám loď? Nebo vzdávám? Byla tady návštěva o Vánocích a trošku mi hlavní stěžeň jako zkrátili. A úplně se mi to nechce opravovat, takže se na to vymluvím a nemusím dělat loď. Ne, někdy se k ní vrátím, ale potřebuju nějak nabrat novou energii do toho a... Myslím si, že mi dodá nějaký letadlo. Takže jsem tady vyhrál spod stolu Gripena, který už mám léta. Tak. Revel. Modrošera. Aha. Já chyba. Level 76. Naposled jsem dělal Pantera. Překvapivě. No a proč nestavíš? Věnuješ jiným koníčkům? Nevím, není co a není nárok. Já jsem taky dlouho neměl právě, no, tak tady sedím po dlouhý době. A to ještě tak jako polonačeně, ale spíš teda jako... Mě asi vadila ta loď, no. Mě prostě drásaly ty plachty úplně nervy a náladu. Se mi do toho vůbec nechtělo. A nějak celkově, no, jsem tomu zase jako měl jako i ten výpadek. Uvidíme, třeba mě to ještě chytne. No a co jinak, co se dostal k Vánocům? Přemýšlel jsem nad letadlem. Nějakou moderní stíhačku určitě, viď? Nebo dopravní letadlo. Kdybys třeba jako dopravní nějakýho Boeinga nebo tak něco, to by se k tobě úplně hodilo. Řeším tady ožehovou záležitost. Chybí mi jedna barvička a nemůžu si pro ní dojet nějakýho MIGA. To můj první modílek byl MIG 23 Fulcrum. Zaostři. Kamero. Můj první byl MIG 23 Fulcrum a to bylo hezký. Co chci zaměnit za co? No, mám tuhle. Št.
Za ostři. No prostě ono to nevadí, prostě barva je asi vidět i bez toho. Tuhle mám prostě. No. A chybí mi... Tohle 92, u který je napsáno. Proč to nezavostří? Mám 78 a potřebuji 92. Já už to budu mixovat právě jak blázenci s dalšíma barvama, no. Tak přemýšlím jak na to. Jak černou samozřejmě mám, no. Jako můžu tam přikydnout trošku černý a prohlásit to za hotové. Jako asi by to asi máš pravdu, no. Jo, udělám to tak, protože já teď nemám jak sehnat barvu, my jsme v karanténě, takže... A zrovna je to jedna z těch jako útných barev. No uděláme to tak, 79 bude 78 plus 8. A je to. Na odstínama se jde pes. A to pak jezdíš na výstavy, jo? A říkáš nad odstínama se jde pes. Máš nějaký měkký porodce, prosím tě. Jako mě je to jedno barvoslepýmu, že jo? Ale ty ostatní. Od oka. Jo, od oka asi dobrý. Děkuju za radu moc. No, takže se loučím s parníkem. No, respektive... Ani jedno, přiběhne si do věc a zničí to. Proto byl ten nadpis Break a deprese. No nic, takže... Takhle dívejte, takhle tady pozbírám kusy USS America. Hážu je do krabice. Prohlašují dočasně za mrtvou. Ještě se jezou nějaký pitlík na to. Co ty tady? Přišla mi přepadovka. Malá přepadovka. Co pak? Ano, modílky. Povídám si tady s lidma. A co děláš ty? Co? Co děláš? Já chci být u dede. Cože chceš být? U dede. U mě? Mhm. Počkej. OK. Ty budeš stavit, jo? Hele, vezmeme návod, ten už tam. Mám návod, ten už nepotřebujeme, tenhle ten. Ne. Ne. Ty udělat od? No jo, to udělám, Robin ji rozbil. Ty jsi taky. Uvědom si, dobrý, nikdy nech. Popis jsem nečetl až teď, uvědom si, že spojil sex s Brekem. A depresní není fajn, tak zase záleží, že jo, jaký sex. Ty jsi utekla mámě? Ano. Ať se tam díváš na muži v černém? Ty se nedíváš? Ne. Ne. Ty. Jak to? Já chci být tady o tete. Ty chci být tady u mě? Ale. Já bych pak nemohl nic dělat, ale když tady budeš. A co budu dělat? Modílky. Modílky, jo? Ty krásně říkáš modílky. Takovýhle éra. To bylo hezký.
No Pantere, jak si kup Miga? Mik zní dobře. Já bych do Miga šel. Tak jo. A jdem na to. Jdeme něco tvořit. Jak bude to tohleto? Zajímalo by mě, jestli udělám z kterého je roku to stavebnice, jestli tady je. 2000! To je dost stará stavebnice. No, což ti starý dobrý časy revelu. Ještě na tyhle ty, na všechno takovýhle Hokuma, Rafael, tohle jsem taky stavil. Boeing, Junkers, F-14, Dčko, jo. To jsou krásný letadla. Tak, já už vím, co potřebuju taky. No, nový čepele do skalpelu. Jak to tak vypadá, tak vlastně on je zavřeno. Se to žádně obchodu nedostanu. I když bychom neměli karanténu, stejně jsou obchody zavřený, mi to vůbec nedochází. Ježiši. Co tu tebe, Pantere, co? Jak jsi na tom ty s obchodama? Nechybí ti něco? Tak. Ještě jedna věc mi tady chybí. Mě někdo vyčoroval roli s papírovýma utírkama. Jsi nějaká návštěva. Takhle krásně se nestydí. Tak. Bude takový drobátek. Drobínek, modílek. Ale výlisky vypadají pěkně. Tak. Tak to trošku čmárnem a on to nějak dopadne. On to docitnout z vrchu. Háčko, háčko, ječko. Jasně, běž mat, jasně, musím tracit boky. No, tak to znamená všechno tohleto. Zdárec zacení, zdárec decenský perníku, jak se máš? Zdravíme tě, máme uplakaný stream. Perníku, jak často po sexu nebo před sexem brečíš? Výjimečně nebo po každý? Nebo často? Tak jo. Tak. Potřebovat ještě. Hej, celý dva dny hraju GTA, hrozně nikdy, proč? Manželka ti hrcla dildo do řitě? Čekaj, teď nechápu. Čekajte, já si tady vyberu víčko a hned se k vám vrátím.
Nikdy, proč? Manželka ti hrcla dildo do řitě? Nehrcla? Nic takovýho. Ale tak jako z těch pocitů, ty já nevím, ty fakt jako nikdy při ejakulaci taky nebrečíš? Podle mě je to normální, podle mě všichni při tom brečí, ne? Nebo jenom já? Emoce jsou pro ženský. A tady někdo chodí do armády. Tady je někdo armádní borec. Já zachovávám emocionální klid. Hele, já vždycky před sexem, během sexu a po sexu brečím. Prostě vždycky si jednou za rok takhle potřebuju jako zabrečet. Jo, a pak jsem OK zase ten další rok. Takže v relativním vyjádření po každý, na druhou stranu v absolutním vyjádření je to velmi výjimečně, protože to jednou za rok. Jo tak, když sexuješ jednou za rok, to víš, že jsi vždy dojatý. Jsem dojatý, no. Pro mě je to takový, jako že, víš co, takový ty priority svátku, jo, že jako někdo má na topu třeba Vánoce, někdo Velikonoce a tak. A u mě to je jako, že na tom topuje, že je ten, my tomu říkáme jako svátek sexu. Jo. A to je jako, že je jednou za rok ten den. Někdy je to, nebo velice často je to buď propojený právě s narozeninama, nebo někdy s těma Vánocema. No a předtím brečím jako štěstím, že to bude. Během toho samozřejmě, že to je. A potom brečím, že jsem nešťastný, že to zase rok nebude, no. Takže, a to ty nemáš? Měl by se víc zapojovat, že? Kdo by se měl víc zapojovat? Kdo a do čeho? Já si tak myslím, že bychom ho měli více zapojit, Lifety. Teď jsem úplně mimo, přátelé. No nic, takže z toho vyplývá, že jenom já brečím, no. Ale Fety taky ale brečí. Má ale obráceně, ta předtím brečí, jakože je nešťastná, že to bude muset být. A potom brečí štěstím, že to zase rok nebude. Jinak je to úplně stejný. Tak. Tohle potřebujem. Třeba pipetu? Nemáme pipetu? Nemám ji ukrat? Aha. Tady není. On by se pojil rád. Já bych se zapojil do čehokoliv. Bo respektive ne do čehokoliv, co jsem řekl blbě, velice se omlouvám. Ale kdykoliv, tak. Jak byste chtěli, přátelé, tak jsem tady jako připraven na velkou veselou party. Mám stříkací jehly a i stříkačky samotné. Mám to ještě tak plný pytel. Zdraví zaručeno. Ale není zlá, jako na druhou stranu, já jí zase vždycky dělám radost, že prostě to nezdržuju a
Jsme hotoví do 2 minut s večeří. Jaký jiné manželské povinnosti znáš? To je zajímavá otázka. Tak, přátelé, jinak jsem vzal teda jako dost koňský jehly. Takže to bude dost bolet. Také peníkány ještě nemůže znát, ještě není ženatej. Ani vdanej. Tyve, tohle jaký budem potřebovat. Koupání dětí, mytí, nádobí, praní, prádla, vaření, výchova dětí, jejich venčení. To nejsi, jsou úplně manželské povinnosti. To jsou rodičovské povinnosti, to si pleteš dvě věci. Manželé můžou být bez dětí, stejně tak jako rodiče nemusí být manželé. Tak. Začneme asi tímhletím. Jdeme na to. Jdeme čmárat. Jedno navazuje na to druhý. Jo, to máš pravdu. To beru jako samozřejmě soužití. To je partnerské dělení povinností. Já to bych jako já osobně bych to taky rozhodně nepočítal do manželských povinností. Ale a teď jsem zase nepoužitelný, že jo? Teď si tady čmářu a už nevím. Hej, prvníku to máš taky pravdu, že jsou jako lidi i v dnešní době, který jedou podle takového toho socialistického, žena se stará o domácnost, děti, a do toho ještě pracuje. Muž se stará o práci a hospodu. Případně nějaké své koníčky. Čili dejme, že tohle bylo běžný. Teď někdo jako sdílel dost šovinistický obrázek. Někdy tak jako si myslím z období první republiky, kde byl zvyk, že ženy na Vánoce klečely před svými choti a omlouvaly se jim za všechny chyby, které za ten rok udělali. Co musím říct, z dnešního pohledu je fakt jako brutál. Si člověk uvědomí, že to není tak dávno. A je dobře, že se to změnilo tak radikálně. Fakt, já nic nedělám. Ty nic neděláš doma. Tvá žena se postará, nebo tvá přítelkyně se postará úplně o vše. A nebo to je tak, že každý bydlíte doma, ještě vám pere mamka. Tak. Máme. Nemyje nádobí, používají papírové tácky. A prádlo pálej. Ne, prádlo vám pere snad armáda, ne? Nebo jak tohle funguje v armádě? Co jsi dělal bez holky? Měl mámu.
Muž je tvor, který potřebuje konstantní péči. Tak, tady to. Pere pračka, nádobí se neumýval nikdy. No jo, ale pračka ještě to prádlo nevysuší, nepověsí, nesloží a nedá zpátky do skříně. Takže kdo dělá tyhle ty další úkony? Kristýna. Hele, a kdyby to nedělala, byl by si s ní nebo ne? Kdyby ti řekla, a perníku, seru ti na to, budem to dělat rovnoměrně. Jeden den meju já, jeden den meješ ty, nebo já meju, ty pereš. Nebo já se dívám na televizi, ty pereš, uklízíš a uděláš záclony a vytepuješ naší posilovnu. Pračka rovná se žena. No? Teď dobře jsi našel ženu, která je schopná akceptovat tento tvůj postoj. Tak ty zase pro ní děláš třeba něco jiného, ne? Co třeba? Dovoluješ jí, aby ti prala prádlo, že jo? Já to vím, mě je to úplně jasný. Za odměnu ti může vyprat. Že byla hodná a nezlobila. Falešně jí oplodňuje do bezvědomí, jo. To je pravda. Ty poskytuješ maratonský sex. No vidíš, třeba kdyby byl jednou tak dobrý jako ty, perníku, a prostě souložil hodiny a hodiny a hodiny, to by třeba Lifety řekla, že bude dělat všechno sama a já mám jenom ležet a odpočívat. A nabírat síly na další maraton. To je vidět, kde je tady frajer. Prostě perník, no. Ženy po něm šílí, muži mu závidí. To je. Dej mi pokoj, stýd mě to dvakrát ročně 2 minuty a mám dost. Už dávno ne dvakrát ročně, bejvávalo. Když jsme spolu byli ze začátku, tak to bylo 2krát ročně. Ale můžu vám říct, že jsem teď četl zajímavý článek na serveru novinky.cz a ten byl o tobě, perníku. Ten byl o tom, že nadměrné množství sexu
nebo nadměrná dílka může vést k závažným sexuálním nebo zdravotním problémům, tak, abych to popsal. Bylo to o tom, že průměrná česká domácnost nebo průměrný český pár má sex 3x týdně, ale že se najdou i páry, které ho mají třeba i několikrát denně. Ale tam pak prý dochází k nadměrnému opotřebení genitálií, jak u mužů, tak u žen, kdy dochází i k bolestivým opuchlinám a odřeninám a může to vést až k problémům s močením, k zánětům a podobně. A upozorňovali na to, že to je velmi záludný problém. A upozorňovali i na to, že k tomu může vést nadměrně dlouhý styk. Takže pozor, perníku, ať si neotřeš fanfulína. Nebo ať tvá drahá nemá odřenou fifinku. Nebo jak tomu říkáte, to už je na vás. Tak, tohle máme. Ještě druhou stranu. Druhá strana je tady. Aha, jo, dobrý. Už jsem myslel, že jsem to udělal špatně. Je to dobrý, neudělal jsem to špatně. Výjimečně. Podařilo najít nějakou zajímavou hudbu, jako indiánskou. Bych skoro až řekl. Perníku, ty si radši odešel, už nechceš slyšet o svém fanfulínovi. Žádné zdravotní rady. Tak. No, takže to tady hezky obtáhneme. Au, au. Tady. To máme hezký. Je to fakt jako po delší době letadlo, no, protože to byl vlastně vikingská loď, Titanic, USS America. Mně se to nezdá, ale to je třeba po půl roce loď. Ledra loď. Vidíte, jako já už jsem vyloďovaný. Letadlo jsem chtěl říct. Tak, tohle přehodíme. Ano, tak barvo dělej.
Tak. To se tady může, koho tady vidím. Čau, Lordiaku. Dobrý den, pane učiteli. Jsme se neviděli tak dlouho, to jsem rád. Jak se daří, pane učiteli? Zrovna jsem tady otvíral téma pro tebe. Důležitý. Jak se daří? Co tvé drahé druhé já? Tvá drahá žena? Už jste zapekli na sviště. Mohlo být hůř i líp a ty? Asi tak nějak, mohlo být hůř a líp. Jsme aktuálně v karanténě. Nikam nemůžeme. Měli jsme nároční Vánoce. Ale užili jsme si je. No a jinak asi dobrý. Přiznám se, že se mi moc nechtělo do práce. Jsem věděl, co tam na mě čeká. Takže. Žena právě sleduje Netflix. No jo. A ty jdeš opravovat písemky, viď? Já jsem tady zrovna teď poučoval perníka o možných zdravotních komplikacích. A on se toho úplně zaleka radši odešel. Že poučím tebe, Lordiaku. Četl jsem totiž odborný článek. Chceš poučit? Pane učiteli. Jsem četl odborný článek, velice důležitý, zásadní. Tak, pardon, já se tady jen podívám, co ještě potřebuju. Jo. Řešili jsme tu roli, že nemůže vstavit. Ano. Perník to má jasně dané. Žena je pračka. Žena je pračka a ještě sexuální nástroj vlastně. Tak, 22, 21. Tady to. Ano, prosím. Prosím tě, Lordiaku, četl jsem článek o nástrahách sexuálního kontaktu mezi mužem a ženou. Možná i mezi mužem a mužem. A asi i mezi ženou a ženou. Ale byl to odborný článek, který teda prohlásil, nebo já tady vteřinku, já to tady nabarvím a hned ti to řeknu. Tak, článek uváděl, že průměrný český pár má sex 3x týdně, ale že se najdou i páry, který mají sex každý den. Jsem si hned vzpomněl na tebe a tam říkali, že hrozí při nadměrné sexuální aktivitě, že některé páry mají sex i několikrát denně, hrozí otoky, odřeniny a podrážděniny pohlavních genitálií, respektive genitálií. A že to může vést k závažným zdravotním problémům a že by se to nemělo přehánět do takovýchto jako velmi častých styků. A pak samozřejmě perníka jsem upozorňoval také na to, co tam říkali, že by se to nemělo přehánět s délkou koitusu. Že ty jeho několikahodinový maratony mu odřou famfulína a jeho drahé ženě fifinku. A že pak budou na tom mít prostě záněty a boláky a au-au a nepůjde jim čůrat. Takže pozor na to. Pozor na to tvoje každodenní sprchování, Lordiaku, jo?
Už jdu číst. Ženy nejsou jen pračky a kuchařky, některé jsou i uklízečky. Třikrát. Já chápu, že pro tebe je to jako nemyslitelný takhle málo, jo? Ale představ si, že jsou lidi, kteří to mají třeba jenom třikrát týdně. Představ si, že jsou lidi, kteří to třeba mají jenom dvakrát ročně. Tak prostě je. Víš, takže... Ty vole, za mladý, ty jsi pořád mladý, ne? Ti je 5,5. Jsi ještě tady, ty patříš ještě do kategorie koloušek. No takže když jsem to četl, Lordiaku, tak jsem o tebe měl strach. Přiznávám se, že jsem si říkal, tyjo, jestli on chudák nemá nějaký podrážděniny, poškrábaniny, napuchliny, natekliny, jestli si nemusí Fanfána obkládat ledem třeba, nebo tak něco. Chudák. Teď ho to určitě při těch online hodinách tlačí a nepříjemně se mu sedí. Bojí se, aby se mu studenti nesmáli. Tak mě tě bylo prostě líto, no. Jo, nemáš to jednoduchý. Tak, Dčko, to je v pohodě. Alright. Jaké byly Vánoce? Včera jsme o tom točili podcast. Včera jsme natočili podcast o Vánocích. A teď vyjde, asi zítra. Takže posloucháš naše podcasty, nebo se k tomu... Nebo podcasty nejsou tvůj šálek čaje? Za tři. Aha. Mám pocit, že máme málo raket. Na čtyři. Raz, dva, tři, čtyři. Jo, aha, dobrý, už to chápu. Já ho budu vydávat zítra s Letou. Jo, posloucháš nebo ne? Kde ty články pro Bůh bereš? Ano, vaše podcasty poslouchám pravidelně při práci. O, jsme rádi. Článek jsem vzal na novinky.cz. To je první věc. A druhá věc, nebudu ti říkat, jaké byly Vánoce, nezlob se. Zítra ti vyjde podcast, kde jsme to celý shrnuli, protože za první bych ti prozradil několik věcí a za druhý. Shrnul bych to slovem fajn, únavně fajn. A tím bych to jako uzavřel a zítra si to poslechneš a uslyšíš se všemi detaily. Protože popravdě, aby šlo vyjádřit, jaké jsme měli Vánoce, tak to opravdu chce se všemi detaily. Jakože celý příběh. Brek a deprese, tak to jsem tu správně. Počkej, jaký break a deprese, my se tady bavíme o sexu. Respektive takhle, čau Volte.
My se bavíme o tom, já jsem tady celý začal vlastně a ten nadpis vzniká z toho, že jsme se bavili s Perníkem, ale zeptám se teda i tebe, Lordiaka, protože vás jsem se ještě neptal. Jestli taky při sexu brečíte, respektive já brečím před sexem, při sexu a po sexu. A jestli to taky tak máte, nebo jestli brečíte jenom v určitou chvíli. Je vůbec vidět, že něco dělám? Moc ne, co? Já tady trošku vohlím tu kameru. Před sexem vždy. No. Před sexem vždy, no, tak já to mám jako před, během i po. No. Já jsem tady vysvětloval, že před sexem brečím jako štěstím, že to bude zase po tom roce. Během sexu samozřejmě, že nějaký je, že opět jako si dovolím říct, že cítím ženské tělo, impertinentně trošku. No a po sexu brečím jako, řekněme, neštěstím, že to zase rok nebude, no. Asi tak. Hele, kdyby nebyl sex z lítosti, tak to už nemám vůbec nic. Takže bůže hnej sexu z lítosti. No Volte, a co ty teda? Já doufám, že v tom nejsme s Lordiakem sami. Že Perník se jako tvářil, že jako on nikdy nebrečí, když já vím, že kecá. Všichni chlapi brečej. Kvůli sexu. Já rád brečím do polštáře, takže samozřejmě po většinu mě pak neslyší. Já se taky snažím jako tvářit drsně, jako že je úplně pohoda, ale já to většinou během toho neudržím, no. Mohl bys popravdě říct, co měl ten popisek znamenat? Teď nevím, jako, ty máš něco konkrétního, co měl znamenat? Že mi něco nedochází? Jsem gentleman, no. Já si myslím, že na tom není nic špatného, jako si pobrečet u sexu, ne?
Já si myslím, že to k tomu patří, tak jako. Prostě to tak mají všichni a neměli bychom se za to stydět. No, Lordy, jako jak tě baví opět tvá nehynoucí online výuka? Ale vůbec mě nezajímá online výuka, mě zajímá tvoje žena a vaše manželství. A jestli už máte, jestli už čekáte sviště. A nebo ještě čekáte, jestli tvoje žena udělala všechny zkoušky. Takže věřím, že ve škole se toho za stolik u tebe nezměnilo. Tak. Co u tebe, Volte? Tyjo. Milion věcí na těch raketách. No počkej, jako to, že máš zkouškový, snad znamená, že už máš všechny zkoušky hotový, ne? Na první dobrou. Aplikaci si snad už naprogramoval. No vidíš, všechno, co jsem měl taky. No. Kolik ti ještě zbývá? Já jsem rád, že žiju. Dvě. Tak to je fajn, ne? Tak prostě máš 100% úspěšnost. Se počítá. Sakryš. Jsem to trošku pokazil. Nevadí. Se mi smekla ruka. Nevadí. Já jsem zkoušku nikdy dvakrát nedělal, musím se poplácat po rami. Se poplácej dvakrát v tom případě. A ty jsi žil v prváku, v prvním semestru teď máš za sebou. Pálím tě. To víš, že ostřel bych se. Co přátelé, kdo jste byl sáňkovat? Byl jste někdo sáňkovat? My vyrazili 1. ledna sáňkovat. A dobré to bylo. Tak, to bychom měli. Sehr gut. Také brka deprese. Z
Stejně máš už taky brek a deprese, jen to umíš dobře schovat. Hele, Volte, ona to neschovává, ona má jako zcela otevřeně brek a deprese. Akorát tam je rozdíl jedinej mezi náma dvouma, že ona to má zásadně jenom před sexem, protože už zase uběh rok, tak vždycky obrečí. A pak potom je vždycky hrozně šťastná, že zase má rok klid. Že zase až za rok ty 2 minuty bude muset obětovat i s večeří. Takže to nemaskuje. Kamarádka chemie, matematika, se vše jede denní i online, vy taky. Jste neviděli teď krásný čistým štěteček. Teď Lifety depresi nemá, ať má před sebou ještě půl roku. Takže narosky byly v červenci, takže půl roku času. Lordi, jako vlastně chodíš už konečně spát? Nebo furt nespíš? Musím si přepsat seznam, co třeba nakoupit na modílky. Nabídl bych mi poplácané rameno. Asi to bude docela dálka. Tak snad máš dlouhý rameno. Jste s dovolením, přátelé, trošku jako se píšu seznam, protože jinak to zapomenu. Potřebuju k modílkům. Modílky. Takže. Barva Revel 79. Skalpel Čepele. Třeba 10. Papírové utěrky Revel Color Mix. Máme. Máš tě dobrý. Když na to narážíš, tak včera jsem nešel a dnes jdu. Včera jsem se nespal. Jsi blázen. Když ho budu dost plácat, tak se tam možná někdo pracujem. Uvidíme, natáčeli jsme podcast o chatách a by the way, u Zína jsou krásné chaty. Tak jestli nějakou tam koupíme, můžu to rameno použít. No spíš, dneska jsem se rozhodl jinak. Nakonec to nebude žádná chata. Night shift. Yeah. Lékovky, korez guma. Kuříku prková, model 82. Aha. Tak, seznam máme. Dnes teda ústřední výbor KSČ rozhodl, že koupíme hotel. Na horách. Lifety bude paní hotelierová. Teď si dělám prdel. A u toho Zdína byly hezký chapy. Chaty. Ne chapy, ale chaty. Jen ta cesta je taková na prd. Respektive ona je v pohodě ta cesta. Nebo v pohodě, no to je silný slovo. Silný slovo říct v pohodě, protože z Hradce do Mohelnice to je fuj fuj. Z Mohelnice nakonec Olomouce dobrý a od konce Olomouce
až někam do Přerova, kde je kousek dálnice, nebo za Přerovem, je to zase fuj fuj, pak už je to dobrý. Takže takový střídavě oblačno. Samozřejmě je tady ten výhled, že by jednou, až budeme starý, ta dálnice mohla být hotová. Ten hotel je fakt moc prýma, ale aneb chtěla bych chatu do 3 milionů a barakuda přijde, že kupuje horský hotel za 40 milionů. Že on je fakt hezký. Ale Fety dneska jako výborně vymyslela, jak to biznisově pojmout, takže ve své podstatě jako je rozhodnuto. Tak, to máme taky. Tak, co dál? Dál si to odškrtáme. Ano, Kamile, nepodcenil jsi to. Máš. Tak to je ekvivalent toho, když se ženě jako strašně líbí ta kabelka. Ten hotel je prostě pěkný, no. Hele, žena řekla, že je hezký, takže úkol zněl jasně. Kup hotel, táto. Pozvěte mě, mám nové lyže, potřebuji někdy vyzkoušet. Hele, je to přímo na sjezdovce. V Peci pod Sněžkou. Takže určitě. Kurde, na tohle jsem zapomněl. No nevadí, no, tak příště. Pozveme všichni. No je to pravda, jestli ten hotel koupíme, jak se tam vyjdete všichni. My vám dáme nějakou trošičku lepší cenu na ubytování, takže nebojte. Myslím si, že třeba do 4 na noc se vejdem. Na hlavu samozřejmě bez snídaně. Nejsme blázni, že jo. A musíme to nějak splatit. Potřebuje naplnit kapacitu každého host je super. Přesně tak. Jste srdečně zváni. Každý desátý pobyt máte za polovic. Samozřejmě musí to být ve stejném roce. A nesmí to být na Silvestra Vánoce. A nesmí to být o víkendu. A jenom v přestupný měsíce. A ne, nakupujeme na slevomatu. Beru alkohol, my tady máme tolik flašek. Proč to neřek rovnou Lordiaku? A proč to nevypijete? Nevypijete. A jsem Metallic 91, aha. Jasně, to bychom mohli udělat. My to tady ještě někde není. Vnitřek motoru. Takže 91. F-ko je... Ja. Ty víš jak na nás, přesně. Ví to dobře ten kluk. Devadesát jedna. Tady. Jsem přesně ty prostomilý ženy. Lifety je vyznavačka botiček a kabelek, přesně tak, to je. Pokud chcete udělat radost, kupte jí kabelku. Rozhodně.
Tak. A štětiček. Víte? Tenhle ne. Tenhle. Tak, kde máme výtřik motoru? Tady. Třem to nějak. A navíc nestuduji věci do hloubky, jsem moc hezká na to, abych si lámal hlavinku. To je prostě celá moje žena. A jí říkám občas pravá blondýna, no. To je přesně ten můj typ. Typ holek, co já žeru. Hlavně, aby moc nepřemýšlela kočička. Ne, kurva, pardon. Do prkenýho hrady. Se mi povedly dvě super věci. Nebo mě. Proběhly dvě selhání materiálu. Hotovo. Máme. Co jsi dostal? Co jsi dostal? A já vím, co jsi dostal. Podtlakovou pumpu. Viď? Já vím, jak jsi si ji přál. L, Ačko, Dčko, Cčko. HDDG. Ale já hledám L. L. To vidím. Sidearm, přední strana. Sice byla nějaká sexuální praktika, zůstaň, ale ne, ten je do toho Ježíška. Anál už dostal. To jsme u toho byli skoro v přímém přenosu vlastně. Si pamatuju. Víš, kdo by chtěl ženu s názorem a král všeho krafe, přesně tak. Proč myslíš, že v Japonsku tak frčí mít za manželku takový ty něco jak nasfukovací pana, že jo, ale realistická. Protože je prostě stichá. Nekrafe ti do toho, že všechny peníze utratíš prostě za manga kostýmy. Spoustu her na tu nejlepší konzoli plus sex, teda společnou aktivitu a ještě dvě repliky mečů z filmu, protože miluji meče. Hele, a na tu nejlepší konzoli to doufám myslíš PlayStation, že jo? To by si neposral život takhle. To je dotaz jedna. A dotaz dva, co si dal ty, Anet?
To jsem si udělal radost sám. Tak. Máme. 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 Ty jsi přesně přes meč, přesně tak. No co si dal ty, Anet? Ještě bychom asi C-čko mohli máznout. Kolik je? 3/4. Ne, já myslím nejlepší konzoly. Není nějaký Xbox, po kterým ani pes neštěkne. Aha, tak to jsem rád, že jsme v tom zajednou. Aha, to nechci malovat. Tak jdem asi to C-čko udělat. Cčko je devítka, osmička. Devítko, ale tady. Tak to nemáš problém hledání, myslím, že takových je všude dost. Zamáváš skrz kabelku a chytneš jednu rybku. Přesně tak. Já jsem zvědavý, co Lordia, která dal Anet. To se dostal moc hezký dárky, Lordiaku. Anet jsem dal lyže, kabelku, pak ten nejlepší dárek na světě, ruční výrobek od Markétky, teda Lifety a hodinky. Počkej, ty jsi nedal sex? Jsi byl takhle sobecký? Lordiaku. A ještě jsem se chtěl zeptat, proč jsi dal jenom jeden dárek od nějakých vrabců? Jsi dal jako víc dárků od vrabců? A vlastně jsem se chtěl zeptat, Lordiaku, co to vlastně u těch vrabců bylo? A jak jako myslíš to vlastně dělat? Tak, tohle potřebuju. Jdem štětec a jdem pokračovat. Je, a jaký? Jo, Chrolo Hisoka XX. Ahoj, Chrolo Hisoka XX. Jo. Mám fakt dneska jaký etno. Zkus tip, jestli se trefíš. Něco vypalovaného do dřeva. Tácky. Teda podtácky. Jo, to je Fantorias. Chrolo Hisoka XX je Fantorias. To jsem úplně nepoznal, pardon. Děkuju, Lifety. Jak ta Lifety ví, musím ho upozornit, že to je Fantorias. Neplatí mě za to, že jsem chytrý, tak pro nic a nic. Tak to jsi výjimka, Volte. Vypálené hory? Tak. Je to změnit zpátky za měsíc. A prosím tě, proč jsi takhle přejmenoval? Jsi musel na nějaký channel podle hry, nebo co? Nebo to jsem nečekal. Co jsi nečekal?
To mě platí za hezký obličej. Je to pravda, Lifety neumí mluvit, je úplně tupá, aspoň že má hezký obličej a prsa. No. Aspoň něco. Čili jinak by to bylo úplně... Kvůli ním se nemám, abych tam byl inkognito. Aha! Žádné dovednosti. A tak jako... Kdybychom se hodně, tak jako můžeme říct, že umí docela vařit, jako když bychom se hodně snažili, jo. A chtěli teda fakt jako něco vydolovat. Ale... primárně ten ksicht, ten tam jako frčí nejvíc. Řekněme si to, že je zcela otevřeně prostě. To je blbý. Takhle ne, přátelé, to barva moc hustá. Takže... jsem se zamyslel a naskočilo mi to. Byla z nich nadšená, no jo. Hele, všichni, kdo nakoupili dárky u Lifety, tak byli nadšený. Jen zatím nikdo, to musím říct, že mě fakt jako překvapuje a udivuje, si nekoupil ten náš oficiální merch. A to říkám prostě zcela otevřeně. Mě to překvapuje. Že nejen, že je to vtipný, ale to je krásný. Ale je to jako v top kvalitě udělaný. A je v tom trošku jako toho streamovacího srdíčka. Máme merch, no. Tady by já... robot o něm mluví. Streamlabovej. Šmrkneš do historie, jak určitě tady bude někde. Čekaj, já se tady podívám takhle. Máme, tady je. Takže merch máme, no. Co dělá v dnešní době stream bez merče? To je chyba. Hlavně víc je zajímavý na našem merči, že to je autentický originál. Existuje pouze jeden kus podepsaný námi oběma, až se prodá, tak další prostě nebude. Myslím si, že máme nejunikátnější merch ze všech streamerů. A třeba mě překvapuje, že zrovna jako Lordiak nekoupil Anet k Vánocům ten merch. Že zrovna jim by se jako velice hodil.
Vybil se mi phone. Jo. Co stavíš tentokrát, čus? Čau, rabitré. Hele, vykašlal jsem se na loď, jelikož mi byla rozbita dětmi během Vánoc. Takže jsem ji prohlásil za pozastavenou dočasně. A vrhl jsem se do JAS 39 Gripen. Modílek, který mám doma od roku 2000. Abych měl jako i kus českého letectva. Když už teda aspoň jednu stíhačku máme, nebo bych kecal, že máme jednu stíhačku, samozřejmě naše letectvo má těch modelů více, ale tu hlavní, tu bojovou, žádnýho Albatrose, ale to gro české armády. Takže tak jsem se pustil do toho. Zopakujete mi, co kdo psal za posledních 5 minut? Kluci se tady ptali na merch. A já jsem se podíval nad tím, jestli ještě nikdo nekoupil. Obzvlášť jsme měli v úvahu, že to je originál. Jeden jediný podepsaný kus ručně vyráběný s láskou. A říkal jsem, že možná Lordiak místo toho měl koupit to, že by se to zrovna jim jako dost hodilo. Co ty, rabitre, stavíš něco? Tak. Je tam i ta kapka lásky, jo. Je tam láska. To, co myslíš ty, asi ne? Aha, tak. Tak není. Já nevím, jakou myslíš ty, ale byla to ruční výroba prostě. Což už samo o sobě je láska. Nestavím nic? No. Tak co děláš, když nic nestavíš? Přeci musíš mít nějakou tvůrčí činnost. Kreativní. Nebo se aspoň nějakou vymysli. Tvař se, že něco děláš kreativního. Tak, tady srdečka byla z boku, co? Ja. Jste někdy viděl Gripena naživo na nějaký air show, třeba v leteckém dni? Jako maturant máte o zábavu postaráno. Myslíš, že budete vůbec maturovat? A to si jako chci říct, že budeš připravovat celý rok na maturitu. Nebo respektive, no to je pravda, že no, celý rok říct si v lednu. Chci v podstatě se říct, že jsi těsně před maturitou.
jak říkám, aby si tolik nefandil, že budeš letos maturovat. Především v RDR přijel nějaký rabit a střelil mě do hlavy, nevíš o tom něco? Tě chtěl pozdravit ze známosti, víš co? Ne, prosím vás, já streamuju jako Lifety a pod mým nickem píše Lifety. Jenom kdyby v tom někdo neměl jasno. Ty se jdeš sprchovat. Tohle ty mi fakt nepřištěš, co psal ten Lodek. Aha, pardon, pardon. Vypálené hory PS byla z nich nadšená. Jsou úžasný. Pardon, se nepochopilo, mluvám se. Čau, Fontory asi. Kde jsem nehrál dlouho. Strojařinu. Nevím, jak to bude s maturou, a co pro nás učitelé chtějí, jsem nezažil za 6 let, což jsem na střední. Čekaj, jsi 6 let na střední? Není to trošku divný? Jsi na gympu, ne? Jinak nevím, co bys dělal 6 let na střední, bo to máte jaký 6 letý obor? Tak. Tohle máme, tohle máme. Aha. Tak to jsem moc ráda. Jo, měl radost. Pík. Zděc. Dobrý. Ty vole. To je fakt naprd ta stříkačka injekční. Dělá úplně jako nepředívatelné věci. Ach jo, to mě neba. No mám rád, když věci nefungují. Co? Tak. Že přestoupil. Jsem, no nastavba, učil jsem, šel jsem na motru, aha, už chápu, teď už mi to dává sens. Takže budeš strojař s Maduridou. A dáš levou zadní, myslím tě. A ty učitelé to do vás tak hustí, protože vidí, že žádná Madurída nebude. Takže pro jistotu to do vás naperou předem, aby pak měli čistý svědomí. Že vás do světa vypustí s Madurídou bez Madurídy. Tak, tohle máme taky. Ježiši. Tak to obdivuji. Co pak si psal ty? Já nekoukala, vybil se mi iPhone. Nic, byl jsem vedle na streamu. Aha. No, programování je fakt sranda. Třičku jsem to nedělal, teď si víš, že to neumívá. Programujete nějaký CNCčko a stroje, jo? Chápu-li to dobře. Máme taky, jsme tak šikovní. To taky.
taky máme. Tak to je smutný. No, je to smutný, jo. Máme taky, to máme taky. No, dobrý večer. Dobrý večer, madam. Hříšná madam, pardon. Jak se máme? Ty stejně zase netusneš, viď? Známe tyhle ty holky. Přijdeš nám zamávat na kameru? Jo, jako Olifety, jestli přijde zamávat na kameru. I don't know. Že já jsem tady, já můžu mávat. Ale chápu, že radši chcete vidět Lifety, přece jenom, jak tady psala. Ona je na tu krásu. Já jsem ten chytrý, ona je ta hezká. No, dobrý večer, královno všech květinových kreseb. Jú, ahoj. Jsem tě nádobku, já jsem se chtěl zeptat na jednu věc takovou. Si teda můžu. Ale koukal jsem na tvůj Instagram. Tam byl nějaký storíčka. A tam si natáčela nějaký dva pány, který jako do sebe pláceli přes stehno a pak to by šli. Jeden byl polonahej. A nějak ti brali telefon nebo ti šli škrti, myslím, že co to bylo. Počkej, jdeme si povídat. Já ti to milé ráda vysvětlím. Tak poslouchám. No, jdeme si jako na Discord. Hele, kočko, asi ne, já budu končit. Já už jsem měl končit před 5 minutama. Vojistě, no tak jo, no. Tak jo, tak si jdeme povídat, tak počkej. Já si tady utřu štěteček. A budeme mít speciální hosta, přátelé. Tak. Vezmeme si tady Discord. Já jsem tam. Dej si ty nádobko. Tak. Jsem zvědavý, přátelé, na tohle. Na našeho speciálního hosta, hříšného. Má i znělku. To by mě zajímalo, Fantorie, si co to bylo za inkognito. Že si kvůli tomu změnil nick. Mi to nějak protestuje. Že ty jsi jenom zalekla nádobko. Maj to řekni otevřeně. Na rovinu to řekni. Mi to nějak protestuje. No, známe tyhle. Se zase zalekla, že tam vidíš název Pornhub, viď? Tak, sap. Příšná nádobka.
Tak čekáme na říšnou nádobku, přátelé. Budeme si povídat o tom, co jsem viděl. Možná i o tom, co jsem neviděl. Budeme si povídat o... Teď mi naběhlo několik témat, tak je to v pořádku. O Vánocích, o cukroví, o přátelství. Jo. Je to tak. Tak. Čekáme na ní na kočku. Pošli to znova. To, že se o sexu. Co ti někam zmizelo? Už jsem tu. Ha! Už je tu. Zar, chci něco řekni. Musíš si vypnout zvuk ze streamu, protože se slyším ještě ze streamu. Momentujem. To je napínavý, taky jste napjatý. Tak. Už. Už. Co už? Už. Už tě slyšíme? Já tě slyším. Čau, nádobko. Počkej, proč tě neslyším, ale... Ale já tě slyším. Ale já tě neslyším ve sluchátkoch. Tak máš špatně přeplý zvuk? No to teda. Boha, tak moment, já jsem totiž... ...počovala počítač bráchovi a on mi to tu všechno nějak přenastavil. To je zlej kluk. Za trest mu dej přes palce u nohou. Dobře, to vždycky, já tady jenom tohle vypnu. Mám na tebe spoustu dotazů. Například? No až ti to bude fungovat, víš co, ať to není takový, jako ať je to hezky učesaný. Jo. Tak počkej, až to bude. Ještě tohle udělám. Protože já tě slyším z monitoru a to se mi nelíbí. Já se slyším z monitoru. Teď už teda ne, ale... Tak, už. Už. Tak přátelé, už můžeme přivítat našeho speciálního hosta, Hříšnou nádobku. Vítáme tě, Hříšná nádobko. No první dotaz, slyšela jsi podcast? Ne. Ne, nějaký už, nebo žádný, nebo aktuální ne? Aktuálně ne. Aktuálně ne, výborně. Správná odpověď, je dobře, že jsi se zamyslela. No já jsem si říkal, že bychom si tě právě mohli, jak máš tím, jak máš takový ten jako hezký, sexy hlas, že bychom si tě mohli pozvat jako hosta, víš, do podcastu. Jo, jako naživo. No jak, na život to teď úplně neklapíme, protože jsme v karanténě, ale my jsme schopni ten podcast natáčet i takovýmhle stylem jako teď tohle, víš. Že máme no, několik zvukových zdrojů a jsme schopni to jako zkombinovat. Ano. A já mám několik jako témat, který bychom mohli probrat. Dobře. Že jsi hrozně jako zajímavý člověk, takže že my si tě pozveme, budeme mít prvního hosta, teda respektive, ano, první host byla Lifety. Kecám, první host byl Matěj, náš syn. Pak druhý host byla Lifety. A ty budeš vlastně teda, ty budeš třetí, ty budeš první mimo rodinu, no, tak jako. Ano, přesně. V pořádku, tak máme super, tak přátelé, bude speciální podcast s nádobkou, jo. Téma. Lifety se ptá na téma, tak jako když je to nádobka, tak chybí asi mohlo být téma. Vývoj zdravotnictví v Čechách a policejní škola. Jo, no tak to určitě to nechci říkat, ale... Tak jiný téma, tak... Třeba by mě zajímalo téma, jestli se o tom chceš bavit, jako pistonství, jak funguje v Čechách. To můžem. To by mě docela zajímalo třeba. Mm-hmm. No to ještě proberem, a nějaký téma určitě vymyslíme. Tak prosím tě, vysvětli mi... Co ti šli dělat ty dva pánové na tom Instagramu? No mě nešli bohužel dělat nic. Mě bohužel nešli dělat nic. Ale chtěla bych. Aha. Šli dělat něco. Třeba vyčistit zuby. Ne, já jsem proč dělat TikTok, ne, no tam tak skočila až kompetitivně, ale to jsou chlapy. Ale víš, že jsou oba dva gejové?
Jsou, já jsem to projížděl, jsou to geové. No a... Projekce je víc, jsou to geové. Ale prosím tebe, nekaž mi to. Děkujeme, Rabitre, za byt. Téma bude určitě problematika jaderných elektráren a problematika kvantové fyziky. Tak jako můžeme. K tomu já určitě mám co říct. No. Tak bydlíš blízko jaderný elektrárny relativně. No. Rozhodně blíž než my. Já si teď šiju podprsenku, to je skoro stejný. Ale... Tak dobře, téma bude šití podprsenek. Ne, to určitě ne. Počkej, ty si šiješ sama podprsenku? Jakože si ji zašíváš, nebo si vyrábíš vlastní? Ne, už jsem si vyrobila vlastní, teď jenom dodělávám jako konečné úpravy. A má podvazky? Ta podprsenka. No. Jakože by mi to šlo přes břicho až na to? Ne. No já nevím, tak když máš ráda podvazky, tak bys mohla udělat podvazkovou podprsenku a udělat z toho nový hit? Ne, to nemá. Dělám si jenom krajkové podprsenky. Krajkový podprsenky. Tak nám pošli nějakou fotku, my ti to posoudíme. Jo. Jo, tady mi pošli fotku, já to tady hodím a posoudíme, jak se ti to povedlo. Jak mám poslat? Na Discord třeba, nebo, no asi na Discord, já nevím kam jinam. A nic jiného nemám. Chci být v té tabulce, no tak pojď, Rabitre, tam ti chybí už jenom kousek v té tabulce. Ti stačí dát, no, za nejvíc bytů. Jo, takhle. Co je vlevo dolina. Hele, už ti stačí jenom 597 bitů a je to. Tak mi prosím tě nahoď podprsenku, to je zajímavý. To je z Lifety teda jako šije, plete. Dneska ušila. Já si to furt pletu. A pletu si pletení a šití. Tak dneska ušila asi troje šatičky dětský. Já jsem viděla vlastně fotky. Jo, vám to asi dává Instagram, no. A nějaký čelenky moc hezký, takže dneska byl šicí, ne? Jo, to maková, to se mi líbila, to chci taky. Tu chceš taky, no tak vyměníme za podprsenku. Děláme exchange. Já si to nahraju do počítače a prostě to nahraju. Dobře. No a tak jako, že ty dva párové teda jsou gejové, tak mě to právě, proto mě to zarazilo. Ne, jako kdyby nebyly gejové, tak to chápu, že jsi v tom jako měla nějakou jako fantazii, jo? Ty určitě kecáš. Nekecám, si je projeď. A proč myslíš, že dělali tou rukou to, co dělali? No, to šahali na kládu. Ne. To mě chtěli uškrtit. Cože? Proč by tě škrtili, k čemu bys jim byla mrtvá? Ty bys chtěla uškrtit. Kam to pošlu? No, já jsem ti poslal i friend request na tom Discordu. Ale to někam zmizelo. Tak počkej. Tak já teď to poslala tobě. Jo. Přátelé. Speciální kamarádi. Ty jo, to je posun. Wow. Tak, já ti to pošlu. My to pošli. A prosím mě, jak dlouho máš tyhle sebevražední skuny, že chceš, aby tě někdo uškrtil cizí? No. A Lordy, jak už se osprchoval. Tě přiškrtím klidně, tak Lifety tě klidně přiškrtí. Jo. Čau, moty. Tak. Lordy, jaký bylo sprchování? No pěkně, pozor, přátelé. Můžu to ukázat? Jo, můžeš. Čekat, aby to bylo... No. Tak počkejte, to mám dost zasraný ten displej. Nevím, jak moc to je vidět. Takhle to nech. Takhle to nech. Ono se to... No to ostří, no to jedno. Zaostří se. Mrcho. No prostě hezká krajková podprsenka. Viď? Jsi šikovná, ježiši. Ha! Hele, jaké škrcení. No, nádobka má sebevražedný sklon, jak chceš škrtit. No, hele, teďko jsem byla před Vánocema. No. Na rande. Fakt, jo. Počkej, a co tam ten týpek, ten zase je pryč? Který, ten z té Prahy? No, asi, no. No, ten mi nakonec napsal, že až jako na společné schůzce zjistil, že ho vlastně nepřitahuju, ale že neumí říct ne. Jako, že se s tebou vyspal, ale vlastně... Vlastně ne. To je dobrý, ale to je hodně originální výmluva. No víš, já jsem tě jako vojel, ale vlastně jsem nechtěl, ale já nemůžu říct ne, mě to bylo tak jako líto. Tak teď jsem měl plný koule, tak jako... To je dobrý, ježiš, to je šikovný kluk.
No dobrý, no. nic, No ale počkej, teď před jsem byla. Malcem byla na rande, no. No, jakože s klukem od nás z města, já normálně nechodím jako s někým z města. Češiši. A tak jsem si řekla, že to prostě zkusím, ne? No jako hrozně super, prostě jsme se jako bavili, on se furt smál, ne? A to. No. A pak mi nepsal, že jo, prostě nic. Tak říkám, no tak to je jasný. A ty jsi mu napsal, nebo ne? A já jsem mu pak napsala jenom jako, že mu přeju všechno nejlepší do nového roku, ne, jako aby No. třeba neřekl, no a on mi napsal, díky taky, tobě taky, já říkám, ale asi už nemám čekat, že se jako ozveš jako sám od sebe, že, a on tady, no víš, mě už jako docela hodně let a já prostě od života čekám něco jiného, ty jsi taková dětinská, říkám, mohla to dík. To je hodnej. A Hele, že to se furt má. co těm týpkům dělám? Co jim děláš, jako? Já nevím. Jsi dětinská. Jako, co jsi mu na tom rande řekla? Že máš ráda My Já Little jsem, Pony, nebo? ne, já jsem mu povídala o těch sériových vrazích, ale asi se mu to moc nelíbilo. No. Co je na tom Nebo se špatného? mě spíš bál, Já si myslím, že se možná. tě bojí. Oni se tě ty chlapi bojí, no. Hele, Ne, jako, asi Lifety taky se jako všichni bojí, protože je zlá a je to crazy bitch, jo. A to chce prostě jako někoho silného, kdo to ovládne. Já to jsem to třeba nezvlád, jo, protože mě furt mlátí, že jo, a já jsem jako silně pod pantoflem, ale jsou určitě jako chlapi, kteří by to zvládli a uřídili. No právě. No. Tak to No. taky bych potřebovala takového chlapa, který jako by mě teda zvlád. Tady by tě přiškrtil, viď? No, teda jako ten chlupatej, ten byl fakt dobrý, ale to určitě nejsou teplouši, Ale no. Ježiši, proč by dva chlapi spolu seděli na posteli, jeden polonahej a plácali se po nohách? Protože jsou to německý kamarádi. To jsou to německý kamarádi. Jak oni, já už tam nemám, počkej, já se musím podívat, jak oni mají ten TikTok, abych se na to podívala, jestli to Co, jsou já jsem to, hele, teploši. neptej se radši, a když si jejich názvy napíšeš do Pornhubu, tak ti vyjdou nehezký věci. Jo, to určitě ty Ne, fakt, kecáš. se podívej. Zkus to, uvidíš, co ti vyjede. Teda já nevím, třeba je možný, že i hetero kluci jako dělají orgie s jinýma klukama, já nevím. To je jeden z nich je J-Hop 01. No, jak si to zadej na Pornhubu a uvidíš. Joshua Hopkins. To nezní moc jako německý jméno. No, Ale právě. je to on. No. Ale není to play. Je teplej. Je to veterán. Cože Tady se vede za ruku s holkou. je? Fake. To je transka. Houpy, nekaž mi Je to. možný i pro nás přidat si nádobku na IG. Hele, tady se jako lidi ptají, jestli si tě můžou přidat na Instagramu. Už ho mě to jedno. Můžete. Ona vás jenom neschválí. Ne, já to mám teďko, momentálně to mám. Free for 24 all. žádostí, ale jako přijmu to, no. Přijme to, takže můžeš, Fantory, asi. Prostě tady nějaký Spony 96, vím, že není od vás. To To ne, Fantory jako... as chce. Hele, ale takhle, důležitá věc, přátelé. Volt se tady už hlásí, že by tě klidně škrtil. Jo. Takže prosím vás, uděláme takový jako dotazník pořadník. Posílejte mi vaše záběry vaší chlupaté hrudi. A vyplníme se takový, Ruce. já připravím takový krátký dotazníček a budeme to tady Já připravovat pro potřebuji, aby nároku. měli velký ruce, ale... Ty vole, už jdi do prdele. Musí být chlupatý, musí být takovej, musí mít A velký ruce. bousatý. A bousatý, jasně. A musí mít copánky na nohách a já nevím, co ještě. To ne, Tak to prosím tě, budu muset já. tak si to, hele, rozmysli si to teď. Máš 10 vteřin si to rozmyslet. A dej kompletní No. seznam, co musí splňovat jako tvůj potenciální partner. No, takže musí být vysoký, aspoň tak jako Co je vysoký? 80 cm plus. Kolik 180? To není, to jsem já, No. to není vysoký. No tak jako to je taky, no, jako rozhodně je to vyšší než já, když mám 159, Jo, ne? aha, já mám 183 a bylo mi sděleno teď, že jsem malej. Aha. Ne, prostě 180 to začíná. Já chci bousatýho, chlupatýho. Věk nerozhoduje. No, tak ne, tak jako těch 25 až 35 třeba. Koni se tedy ptá, jestli stačí velký penis. No, jako, no. Záleží, jak moc je velký. Koni prý, jak moc velký.
On se za chvilku ozve. No dobře, tak počkej, k penisu se ještě dostaneme. Dobře. No, pak musí být velký ruce, taky jako prostě. Jako dlaně velký, nebo, no, nebo jako bicepsy velký? Prostě, aby mi obejmul celý krk. Pane bože. Ne, bicepsy ne, nejsem odnosil. Na svali ne, ale aby tě dokázal pořádně přiškrtit. Jo. Ty máš ráda nedostatek kyslíku. Přesně. A jako non-stop, nebo jenom v určitých chvílích? Jenom v určitých chvílích. Aha, dobře. Třeba když kadíš na hajzl, třeba. To je nechutný. Tak dobře, tak prosím tě, jak mi řekni něco. V jakých chvílích to máš ráda, aby to bylo chutný? No, to je tajný, to nemůžu, mě ještě rodiče nespí. Oni tě poslouchají, nebo co? To nevím, nikdy nemíš. A prosím tě, tvoje rodiče jsou rádi, si můžou odpočinout. Vůbec si do toho netahej. No jenom. Počítají se velké ruce, i když jsou oteklé od komárů? Ne. Ne, tak nepočítám o ty smůla. Kony, co ten penis? Tak, prosím tě. To se zarýmovalo. Cože? Se to docela rýmovalo. Jo, já to umím zarýmovat. Takže prosím tě, dobře, takže velký ruce, aby tě mohl škrtit při vaření? Ne, teď to potřebuji dýchat. Potřebuji dýchat, a kdy prosím tě, já se teda omlouvám, jo, já potřebuji dýchat pořád teda. Tak prosím ještě jednou. Až budu zlobit, tak ať mě přiškrtí. Až budeš zlobit, ty někdy zlobíš? Fakt, přezdivil. Ty umíš zlobit, jo? Ježiši. Jo, jsem se bála, že to se nedostanu žádný dárky, ty jsem zlobila. Fakt, jo? A dostala jsi dárky? Jo, nakonec jsem dostala spoustu. Ježiši Maria, Lifety, Kony staví, aby to změřil. Tak prosím, paní, jako fakt od konce až nahoru, jo? Žádné vynechávání. Kony od konce až nahoru, jo? A nezapomeň, že potřebuješ kryčovský metr, že ti nestačí pravítko. A prosím tě, a musí to, stačí jako, aby to změřil na dílku, nebo to má i nějak jako obtočit radši? No, radši i obtočit, protože radši obtočit. Když je to dlouhý a hubený, to je na nic. To je na nic. Tak s Kony máš smůlu. Tak, počkej, pak je tady, Fantoria spíše, že splňuje vše až na ty vousy, a ty prý nechá narůst. No tak výborně, mě si klidně nechá narůst. Kvůli tobě cokoliv. Jo, to je paráda. To nejde, v anime to není trendy. Takže prosím tě. Někoho zazdíla hrozně na Instagramu. Kony tady se nabízí. 195 cm na výšku. 110 bude asi kilo, předpokládám. A 20 cm to je asi zápěstí, nevím. Já dopadám něco jiného. Tak já, Kony, co je 20? A ještě bychom třeba i obvod. Hoži, teď už stavíte všichni, Kamile, dej ty ruce na desku stop. Počkej, jako proč já bych tady měl stavit, to už tady proběhlo, při našem kvízu bylo odhaleno, že já mám pouze 19 cm. Tady teprve Kony začíná jako velký kluk. My s červíkama jako se schováváme. Ale ruce na stůl klidně dám, že jo, samozřejmě. No, ale to, takže zatím ano, máme tady Fantoriase, který by si nechal narůst vousy, ještě nevíme ty rozměry teda. A taky záleží na tom, jakoby, kde si ty vousy nechal narůst, já chci pořádný plnou vous. Na zadku. Na nějaký perukníry. Tak si dej ty ruce nahoru, oslepneš. Jsou tady. Koukej, mám je bez držení. Plnou vous, jo. Ty jo, to je docela složitý, no. Hele, a je potřeba, aby byl zarostlý všude? No, břicho a hrudník, to je základ. Aha. Jo. Pak zadek. Ruce. Ale jak jsem koukal, podle tvého Instagramu nemusí mít zarostlou hlavu vůbec. Ne, mě jako holohlavý nevadí. Holohlavý nevadí. Někdy je to až jako sexy, chlap holohlavý a má vůbec. No dobře, takže prosím tě, takže to jsme si řekli, co dál teda, věk jsme si taky řekli. Co ještě, no. Jo, mám spíš radši, mám vlasy, než podíváky. Teď jsi řekla holohlavý. No tak, když bude mít vlasy, prosím tě, nebudu se kudy volit. Ale Kony má tmavý vlasy, to vím. No dobře, v pořádku.
No, nějaký to tetování by taky mohli mít. Ty vole, Určitě nějaký mi to tetování. sexy. Samozřejmě tetování. Hele, barakuda to splňuje? Ne. Ne. Já jsem malej, tu jsme si řekli a nemám plnou. Dneska jsem se oholil, jako. No Si to právě, praš jak úplně. miminko. Prosím? Si praš jak No. miminko. Jen přijdu a nadáváte na fousatý lidi, nechte mě. Naopak, rabité, my tady jako scháníme Mě, fousatý lidi no zarostlý, právě, mě my tady tady velebíme. šalmuje. Scháníme prostě milence pro nádobku a potřebujeme fousatýho. S kérkou, se zarostlou Počkej, hrudí. ale já nechci milence, já chci manžela. Aha, tak manžela, pozor, už scháníme manžela. Ne, já chci přítele, manžela a milence v jednom, prostě víš, jo. Hele, já už chápu, proč jako se ti nedaří nikoho najít, ty vole. Ještě řekni, prosím tě, jakou by měl mít rád hudbu, filmy, co by měl jíst, jaký by měl dělat No. sporty. Ne, sporty nemusí dělat. Hele, počkej, ty Lordiak se vsunuje, teda jenom bych poznamenal, že Lordiak teda má ženu, jo, ale jděte se s těma velikostma bodnou, 23 cm, takže pozor, jako, tady už se to začíná, tady už si poměřujeme pindíky, čas se to jako dostává dál a dál. Kdo je 4 RKF 4, no. To nevím. Jste to někdo vy? No, tak je to špatný, Fanturi si kérku nenechá udělat. Jinak, Lordiaku, gratulujeme Anetě. Samozřejmě. A ještě víc jí teda obdivu, že s tebou zvládla ten anál. Tak, dodej míry a můžeš se přihlásit na ruce, je to tak? To jsem já. Aha, tak hele, tak to je Fantorias, to, co jsi říkala, tak to schvál. Jo, tak já se podívám. Volt se taky hlásí, že splňuješ skoro všechno. Přesně tě, Volte, a v čem bude největší kompromis, teda, když nějaký kompromisy budou potřeba? Dark Nemá Funny žádnou svoji Fantorias. fotku. Cože? Že to nemá žádnou svoji fotku. Tady má s nějakou holkou. No teda. Ale Fantorias vypad, ten se Sestřičkem. nenechá vousy a kérky, takže... No to jo, to Fantorias nemá nic. už, no. Tak přátelé, ať se posuneme nějak s tím, s tou aukcí nádobky, jo? Co to bylo? Můj Instagram. Aha, jsi si učurla do kalhotek, nebo tak něco, to znělo dost divně. Ještě. Takže prosím vás, ještě volte, budu schopený škrtit teda? V určitých Nedůležitá. situacích. Já furt nevím, co to je za situaci, jako já nevím. Si nevím představit, jako kdyby někdo chtěl škrtit. No, prostě jako zlobit. Zbej zlobit, aha. Ale to nevím, já teda jako mám rád, když si při orgazmu dám igelitový pytel na hlavu a nemám kyslík, to je jako super, ale jinak nechápu, kdyby se někdo chtěl jako nechat škrtit. Ty ve, víte, že s tímhle tím umírá dost lidí, že se jako nějaký pytlík přiškrtějí se, pak jdou masturbovat a úplně to nezvládnou. To je docela blbý, no. Nestalo se ti to Jak někdy? přiškrtila by nádobka mě, já tě taky přiškrtím, jestli chceš. Počkat, ale tady jako cítím, tady úplně cítím, že nejde jenom o škrcení, že tady jako to bude i nějaký to svazování. Sem tam nějaká možná ta lehká důtka. Nějaký ten vosk. Svazování moc nebere. Cože? Svazování moc nebere, to je moc práce. A tak oni se prodávají takový, jako nemusí to být hned lano, můžu to být prostě pouta, že jo? Ne, to ne, ale jakože Lifety to píše, by škrcení je běžná technika. Aha. Prosím, přiškrt mě někdy. Jasně, škrcení je fajn. Díky menšímu přísunu kyslíku získáš silnější prožitek. Já přesně. jsem to teda nikdy neskoušel, takže nevím. Takový ty plastový fofrpásky. To chceš zkusit na lifetu někdy. To asi ne. Víš, co mě nikdo nesmí sahat na krk. Máš takový ten reflex, Jo, jako jo, jo. Já pak řečíš se... ramena. Ano, no, krčím ramena, já se oháním loktama v tu chvíli. A je mi jedno, kdo to je. A to se tam týká se předu, víš? Ne, chodí to zadu. Jo, aha. Je pravda, že občas mi Lifety jako nasadí kravatu a snaží se mě uškrtit. Když mi to taky křtíš, tak co to kecáš? A je to tady. A je to A venku. je to venku, no, tak jako teď tady zase jako proběhlo něco, co tady proběhnout vlastně mohlo, A teď je je to to jedno. tu. No, jo, no. Takže prosím tě, kdo nám zůstává ve hře?
No volt hodně zůstává. No, jako víš co, když tam video nezůstane, tak já se budu dál koukat na ty videa, viď? Jo, no ale tak jako možná lepší něco jiného než videa. Hele, ale co třeba to? Co ten Kony? Když on Kony není zase tak chlupatej, no. Ale je to... Je to vysoká, ne? Jako 195. No to jo, tak si mají 20 centiáků. No vidíš. Tak Kony, prej se máš přihlásit, akorát... A tak ty jsi jezdil furt do Tábora teď. Tak jestli jezdíš ještě pořád do Tábora, to už je kousek. No, protože jinak Kony je z Dubí, takže... No, ale do Budějic, to je kousiček. To je za rohem. No a nějaký chlupy si již tak přilepíš. Hele, tady Fantorias ti nabízí 195 cm i chlupy. No tak ideál, a kde jsou ty chlupy? No takže, Fantorias, kde jsou ty chlupy? Kam se hrabe seznamka? Jako takhle. Já jsem známý dohazovač. No jo, a zatím všechno, co si dohodil, tak vyšlo, jenom mě ne. Prostě. To jo, no ale tak, když vidím tvůj seznam, tak se děsím i teď. Většinou jako holky a kluci bývají trošku méně nároční, jako víš, protože si v podstatě tohle vypadá, jako že to sedí tak na pět lidí na světě. Ale a... tak ono to jako najdeš prostě, ale někdy jsou to idioti, no. A většinou jsou to idioti. No takhle. To je asi jako kdyby si popsal, chci týpka, který mě bude škrtit, řvát na mě, jaká jsem hnusná, nebo ne, jaká jsem píp píp, bude do mě kopat, ale jinak to bude velký romantik a bude mít na rukáv kérky z vězení a někoho zabil. Tak je jasný, že to bude trošku kretén. Počkej, a co jsou tady ty míry? 60, 45, 90? To bude něco jako 60 milionů na kontě, 45 horečka, 90 let, nebo něco takového. Aha. Ať tě nekoukáme do rozkroku. Jo, jako je tam vidět. Aha. Lepší? Krásný, tak já nevím, kam jste koukali, že jo, protože tady jako je tablet a tam je rozkrok, no tak počkejte, já to... Cože mám? Pihy? Já nemám pihy. A co to je? Ucpaný pory. Aha. Pihy, já nevím, možná jednu, dvě. Dejte radši ten rozkrok, dobře, ok, to je do prdele kreténí. Cože, ještě jednou? Že to jsem se nikdy nevšimla. Mám je takový kulatý, sklivcový, modrý. Vrať to zpátky, no dobře, tak hele, hlavní tady jako hejter, že se na mě nemáte dívat ty lifety, no tak. Je super mít takovou manželku. Já jsem se fakt jako kvůli vám dneska oholil. Ty jo, jsem byl zarostlej, že jo, kdybych viděl, že přijde nádobka, tak jako samozřejmě se neoholím a nechám se. Jo, ale jako... No, teď máte duální pohled. Chudá klifety. Proč chudá klifety? Tak co, najdeme někoho? Nebo... Najdeme, přátelé, takže prosím vás. Potřebovali bychom, co potřebujeme? No, potřebujeme se dozvědět, kde má ty chlupy, Fantorias. To je bod jedna. Pak bychom potřebovali vidět, co ten Kony s tím obvodem a chlupama. No. Co ještě nám chybí? Jo, počkej, ale ty jsi tady... Ještě se hodně hásil ten Volt. Volte, no, co teda? Přestal. Trpím, ale tiše. Proč trpíš? Co se stalo? Co jsem provedl? Hele, Fantorias hrutí břicho. No tak Fantorias si pošli fotku nádobce. Počkej, kde to vzal? Teď si mě přidal na Instagramu, ne? No. To vypadá jak holátko. To nevíš, co se skrývá pod tou slupkou holátka. Takže to byla stará fotka. Jako koukej, jo, tady dívej, koukej, tady taky mě jako lezou tři chlupy. V pěti řadách. Koukám. Jako bacha na to. Bacha na to. A to kdyby si dělal, kolik jich mám na zadku, to je něco. To je, a na zádech, to je, ty jo. No, to si nechávám trhat. Aha. Bolí to občas.
myslím. Ale Lifet ty hry to hrozně baví. Když vidí, jak trpím. Ona je v podstatě neskrytá, ona je jako otevřená sadistka. Mě by bavilo třeba to, aby Mačka Velpěťary. Ježišimar, počkejte, nějaký celý seriál na nějaký televizi TMC nebo něčem takovým. Taky se dá o doktorce, která jako chodí a vydlubuje tam lidem jako nějaký věc z těla. Ale to je dermatoložka, no, tak to, že popisují práci. No, tak každý má nějakou práci, že jo. Někdo vydloubává beďary, někdo mé hajzly. Neukazuj to, co nemám ukazovat, tě nic neukazuju. Jo, ha, dělám to pinzetovo, schválně tahám. Cože? Že jsem tak jednou ležela v posteli prostě s kamarádem a řekla jsem mu, ať si lehne na přechod, že mu určitě tam beďary. Tak jako? Tak si lehla na přechod, jsem si sedla na jeho zadek a mačka na tom. Tak proč ne, že jo? Ty na zádech jsou nejlepší, vždycky hlavně ty černý, ty jsou úplně lepší. Tak, jak říkám, každý má nějakou, to si nalepil jen pro nádobku, ano, to jsem si motně nalepil jen pro nádobku, já jsem věděl, že přijde, tak jsem si vzal tričko jako s knoflíčkem a jako nalepil jsem si tady prostě pět chlupů. Originálně to z našeho králíka, musel jsem odstříhat našeho králíka. A odstříhal jsem mu chlupy a nalepil jsem si je tady vteřiňákem. Už se těším, až je budu holit dolů. Protože jinak já jsem úplně holej, takže... To strhneš, hele. Jo? No, prostě vezmi za jeden a ono to pro všechny. Hele, jako důležitý dotaz, který mě teď napadá. Když teda tak máš ráda chlupy na těch chlapech, máš ráda i chlupy na holkách. Ne. Ne? Aha. Ne, to mi vadí. Prostě jakoby na sobě. Taky nesnesu. Já mám třeba kamarádku, prostě přijdeš, no, pojď. Chlupy měl být chlupatý. Jo, asi jo. Já mám třeba kamarádku, která je jako bisexuální a ta je jako věci, který má ráda na klukách, tak má ráda i na holkách. Aha. Což je hodně zajímavý. Ale má to tak... Já mám spolubydlící. No. A oni se neholí vůbec prostě, jako nikdy. A proč? No, protože jsou to jeho věstky. Proč máš spolubydlící jeho věstky? Protože... Se tam nastěhovali prostě, já nevím. Klepou ti na dveře a nabízí ti knížky pravidelně? Ne, ale protože já jsem bydlela na tom, kde už jako prváku, ne? Počkej, ty musím zastavit. Já jenom stávám, tak nechte seznamu otázky odpovědy. Počkej, Fantory, asi tak, ale jako jsi ve finále, jo? Samozřejmě jdi spát, jako ty nechcem přerušit. A ještě nám jenom teda naposílej na obce nějaký ty fotky a lokaci. Přesně. Chceme vidět lokaci, jo? Location, location, location. Případně, jak jsi na tom s dojížděním. Ale lepší je ta lokace, jako když je to, že to není přes celou republiku, že jo? Víš, tak já mám 75% slevu na jízdenky. Čeho? Ještě řekni vlaku. No? Jako lokace má nádobka. Nádobka jsou České Budějovice. Hele, chlupy na hrudi a břichu jsou. Volt, jo, píše. Chlupy na hrudi a břichu jsou, potetovaný mám celý záda, výškou jsem přesně na začátku toho limitu. Ale mám menší ruce, průměrný krk, ale obejmout asi zvládnu. No tak ideál, tak já beru Volt. Volt je výborně. No já, hele, ale pozor, Fantoria spíše, že má nový auto, takže to je taky OK. Tak já beru oba. Tak beru oba. No, tak kluci... Tak dobrý, a hele, jako ještě tady musím zmínit to, co třeba vím Voltovi, že ten jako má jakožto emeritní programátor, má před sebou jako bohatou budoucnost. To jen tak jako by the way. Nevím, co dělá Fantorias, takže to netuším. Ale zase, Fantorias má nový auto. Jo. Jo, takže... Počkej, nemám Volta, už nájdu na Instagram. No pozor. Počkej, kluci, až jste neposlali ty hlavní míry. Takže, taky v IT, no tak to je nerozhodně. To je nerozhodně, tak teď rozhodne jako, teď rozhodne pravítko, hoši, takže šup. Oni oba hoši mají super job, no takže, tady máš, dívej, dva potenciální manžely. No vidím, čekám. Lordi, jak se směje z dálky. Já odstupuji a nechávám to Voltovi. Jacht. Srábotka. Fantoria se, ježiši, to není, já vím, že jsi stydlivý, jo, ale to jako,
Nechcem číslo občanky. Tak se mu nelíbím, hele, teď jsem mu potvrdila, že je dost na Instagramu, tak si řekl, chuj, ta je hnusná. Jo, aha, tak to řekni fantory asi na rovinu. Počkej, já to určitě ne, protože tady píše o novém autě. Tady už jako se vytahujou auta a IT, jo? Tady už jako jsou vážní zájemci. No, tak mě tě hele, pozor, pozor, pozor. Volt, nějaký bitcoiny tam jsou. Tak jako to je jasný vítěz. V dnešní době, kdy bitcoin je přes 41 tisíc dolarů, tak jako... Tak to chápu, že Fantoria se odstupuje. Hm? No, tak si ale dovidím fotku, takže... A teď tady píše, Fantoria ještě na Instagramu nebyl. Takže tě ještě neviděl. No ale počkej, to ještě až uvidíš nádobku, tak se rychle vrátíš a rozmyslíš si, že budeš zítra vstávat. Čekejte, chlapci. Však ji vyzkoušejte oba, píše Lifety. No hele, a kdybychom se domluvili na trojce, nebo jste se domluvili tak, abych to řekl správně. Kdyby to bylo no, tak takový... Já nemám fotku, že jo, Volteho, tak čekám, až... Kde? Tak si jdu mrknout a přijdu. Tak se jdi mrknout, Fantoria si přijď. Já jenom prozradím, že nádobka má moc hezký podvazky. Takže jestli máte rádi podvazky. Ale to nemám na Instagram. Jo, oni to stáhli, no a tak jako vám pošle na podvazky někde jinde. To jo, no už zase. Jsem to tam měla nedávno, vydržel to tam den. To je hrozný. Nelituji, já jsem naprosto spokojený. No jo, Lordy, jak jeho každodenní sprchování, no. No ale bych to dořešila s těma jeho vistkama, že? Jo, jo, jeho vistky jsem ani úplně zapomněl. Ne, já jsem bydlím čtvrtý rok. No. A předtím tam bydleli jako úplně v pohodě holky, ne? Jenom, že prostě jako řešili, že už dokončili bakaláře. Tak jsem zůstala sama, no a to by se to jako utáhlo, tak se tam vzali nový nájemnice. No. No a přišla tam jedna jehovistka, co šla jako studovat do Budějic a vlastně tam prostě natáhla kámošky, že jo, svoje. Takže tak mám teďko 1, 2, 3, 4, 5, 6 jehovistek a já. 6 jehovistek a ty. No tak hele, má to první výhodu. Není ucpaný odpad chlupama, protože se neholej. No právě, to mě taky, to se mi taky líbí, no. To je fajn. Netahají ti tam žádný chlapy, protože předpokládám, že s tím důrem ani jako nesouložejí. Ty už máš po svatbě. No, takže... Tak tady hele, Fantoria zhodnotí kladně, no tak jako... Tak ještě, že tak. No, teď... Hoši, tak prosím vás, byli byste ochotní a zvládli byste jako, ať se nestrácí často jako dát na jednou? Jako nábka s tím problém nemá, ale jako vy, jestli se nějak jako podělíte. Právě no, tak je to na těch chlapech potom. To zní jako hodně divné porno, ano, šestýho vystek a hříšná nádobka. No tak to je hrozný, já vždycky dostanu vynadávky to, co nosím a tak. Tak pan teda to prý zvládne. To no on je jako takhle, on zase na druhou stranu, musím říct, že Fantoria je hodně týmový hráč. A jako Fantoria pravidelně, když tady je víc jak dva lidi, tak nepíše, protože se jakože stydí, nebo tak jako ne handlivě, ale prostě stydí. Teď je tady prostě 10, 9, 6 a podobně a on stejně jako píše, takže to je vidět jako velký zájem a teď si myslím, že z lehký stydlivosti jako by zítra přijel, ale nechce to tady psát takhle veřejně, víš. Tak mu písni na Instagramu a hele, to bude dobrý sendvič, chlupáč, nádobka, chlupáč. Jo, dneska jsem se... Cože? Přibyl jsem natočená, to je hrozný. Proč? Jste představit, ať kluci zítra kluci přijedou. A když, hele, když jim ukážeš to, co jsi měla na tom Instagramu, tak oni ti to i napodobějí. Aha. Úplně stejně. Já z toho se jaký musela být nadržená, ne? Jestli jsi myslela, že jsou jako hetero. Ale oni jsou hetero, tak mi to nekáž. Stejně to zkazím. Dneska jsem se překonal, budu mít následky, se nám tu měsíc neukážeš. Ne, hele, já jdu spát. Proč? Ráno stávám do práce. Co, všichni chodíte v sobotu do práce? No, jdu zkazovat životy. Ty jdeš do nemocnice? Mhm.
Přijdu 2022. A musím vstávat v 5 hodin ráno, takže bych jo, aha. No přátelé, já jsem taky chtěl končit v 10, je 22:48. No, tak už jdeme. Už jdeme? Jdeme. Hele, Nádobku, já moc děkuju, že jsi přišla náš pojistit. Jsem rád, že jsme ti tady našli dva manžele. Jo, příště to dotnem, domluvíme nějak finálně. Kluky oba dva, oni se nějak jako domluvějí, vystřídají. Dobře. Nebo se ani nemusí střídat, že jo? A hezky se vyspí. Můžeš si zítra práci. A někdy zase přijď a musíme se teda domluvit na ten podcast, až budeš mít čas. Akorát teda naše 20-minutový podcasty, včera jsme je točili, takže každý byl tak jako přes hodinu a točili jsme asi do 2 do rána. Jak vydržím asi. Takže... Tak na to půjdu. No, jako nemusíme nutně do 2 do rána, ale jakože to je přece jen trošku delší většinou. Ten podcast, takže si připravíme si těch témat víc. Připravíme si téma ochlupení, téma jehovistky a téma pěstounská péče. Krásně. Zní výborně. Tak jo, tak se měj krásně, dobrou noc. Dobrou, dej za něco soli fety. Provedu. Tak jo, dobrou, čau. Čau. Ještě nevím, jak se tohle vypíná. Aha, Nádobka to vypla sama. Já nechápu, jak někdo může jít takhle brzo spát. Díky za follow. Mipos 123. Díky za follow, Raketo. Nepomlouvej. Raketa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 1, 0. Vykřičník. Hele, oni tě nepomlouvaj. Oni tě chválej. Když se si stáváš 5, tak to už máš před sebou jenom 6 hodin spánku. A teď navíc nebudeš moc zamouřit v oko, protože budeš jenom pořád si představovat chlupáč, Nádobka, chlupáč. Takže se fakt jako moc nevyspíš. No právě. Čau, Fantoriasi. Lord, jak my volíme modrou pilulku, červenou necháme tobě. Aha. No hele. Jak bába dohazovačka, nevím, jakým filmu to bylo, už otevírám šuplík. Počkej, proč otevíráš šuplík, co v něm je, nebo? Ty jdi spát, Volte? Počkej, ty to ještě nebejt zajímavý, Nádobka otevírá šuplík a se hledá propisku. Napíše nám nějaký vzkaz. Nebo nějaký dopis. Dobrou. Tak si to užij, Nádobko, dobrou. Na věc je ještě to, že ze zvěděně to taky trošku dobudit zdál. Já spát nejdu, mám práci. No počkej. Ze Zlína do Budějovic to můžeš jít spodem. Přes Stélča a podobný ty srandy. A nebo ještě líp. Si to můžeš zkrátit. Sjet ze Zlína na Vídeň a pofrče po dálnici na Linz. A z Lince na Dolní Dvořiště asi v Budějovicích. Lordi, jako ty jsi nám ještě neřekl, jaký bylo dneska sprchování. Když ta Nádobka dobrou. No já taky půjdu a přetahuju. Zkaz. Naivko. Jen nechápu, že se nebojí, když rodiče ještě nespí. Hele, jako on to tak s těma rodičema žavý nebude, jo, protože jak minule ukazovala ty fotky toho vibrátoru a krabici toho vibrátoru, tak jim měla normálně na stole. Takže se rodiče nejsou úplně jako hloupí, tak pochopí, že ta velká černá 30 cm věc, která zní jako zbíječka, není relaxační tyčka. A to chápu, mě taky vždycky jako slovní spojení chlupáč a Nádobka chlupáč úplně Teď bych zaržal jako kuň, kdybych to uměl. Volte, to máš kousek. Já nevím, odkud pojede Fantorias, ale se tam srazíte. A hlavně sem chodí Picador, takže Picador vás pozve v Budějcích, protože v Budějcích je Picador. Děkujem. Už si zmizel.
Nezmizel. Ježiši, taky znovu děkujem. Hele, ale Rabitre, jenom takový jako drobný tip trik, kdyby si chtěl teda. Od 5 bitů nahoru, včetně, tak je tam i nějaký special alert, jestli se nepletu. Ty jsi šel udělat topinky na večer, Lorde, jak víš, jak ti bude špatně, co tvůj žaludek? Co ti řekne tvoje zažívání? Jako topinky, takhle na večer, v pátek? Ty jsi blázen. Doufám, že jsi si udělal na sucho a ne na volej. No, ale bych to dořekl. V Budějovicích se párku v rohlíku říká Picador. O, děkujeme. Už je 20, já jsem říkal 5. Děkujeme. Jsi moc hodnej. No, takže parku rohlíku se tam říká Picador, takže si tam kluci dáte spolu Picador, pak zhupsnete na nádobku a se pojedete. Moc děkujem. Jste moc hodní, nebo jsi moc hodný. Dal bych si Picador. Jo. Kdo říká, že ty je na noc, já dnes spát jen tak nepůjdu. Počkej, říkal jsi, že spát půjdeš. Díky za follow. Já už mám dneska vyspat. Počkej, kdy jsi spal moty, nebo jak? Ty jsi měl noční, nebo co? Přátelé, ale je super, jak tady stavím ty modílky, že jo? Jak mi to jde od ruky. A přitom jsem dneska toho nakresl docela dost. Jako pohnul jsem s tím, na to, že to je nový modílek. Čusík, čau sebi, zdravíme tě. Co tě přivádí? Jsem přišel domů a snul jsem a před chvíli jsem vstal. Přišel jsem 7 ráno a před chvíli jsem vstal. No to je ale třeba ve 4, ty jsi blázen. Jak to tvoje tělo zvládá? Jako já, jaký jsem měl takový léta. Ale je pravda, že teď, jak jsme měli jako Vánoce, tak já budu říkat jenom ty věci, co nejsou v podcastu, jo, který vyjde zítra, tak jsme taky jako chodili spát každý den tak jako kolem 3., 4., ale stávali jsme třeba v 10, někdy v 11. Ve 3:30 jsem usnul, jo, tak to si spal hodně moty, to máš naspáno na 2 dny napřed. Nic, randa je tu, tak to jsme, to s nás teď sebe jako nejvíc potěšil, teda mě. Protože o mě se obecně říká, že nemám, že nejsem vtipnej, a je to pravda. Takže je dobře, že to aspoň ostatní a nádobka zachránili. No ale jak vidíte, tak mi skvěle jde to stavění modílků. Už jsem tady jako, že tady vidíte, že jsem natřel rakety. Ale já jsem si stejně popravdě jako chtěl popovídat. Tyjo, 3:30 usnout, no, ale jako, hele, jsme to takhle zvládli v kuse, takhle jako v takovém divném režimu s prakticky týden. No, týden. Od pondělí do neděle. A dobrý, ještě jsem to přežil. A to, že už jsem starý kluk. Díky za follow, Lukis XLOL. Ale že nám to dalo práce, jo, dalo nám to dost práce. Omlouvám se ještě jenom za ten kašel. To je covid s tuberou a zápalem plic. Nebo to tak aspoň zní. Jinak prosím vás, včera jsem byl na testu. Jako... Bohužel na mě zrovna vyšel jako 2metrový pán. Který jako se s tím úplně nemazlil. Takže fakt, když jsem jako hrabal tou tyčku tam někde jako vzadu v prdeli v tom mozku. Tak to bylo dost nepříjemný. Trošku jsem si jako slzička jako vytekla nějaká, nečekaně, ne, že bych jako brečel, ale prostě jako vyskočila ven a ještě chtěl žaludek vyskočit ven, ale jako dobrý. Je pravda, že teda víc jsem se chtěl publinkat, když jsem byl na vyšetření na ORL a tam je jako nosem takhle hadici až někam, tak to bylo horší. Ještě musíš říct, že každý den to bylo pár lahví nějaké srandy. Potřebujeme zásobit Lorde, je to pravda. Máme 3 velký takový ty IKEA tašky plný lahví od alkoholu. Trošku to bylo, no. A co jsi? Co jsem? Já jsem
Manžel, otec, stavitel modílku, hráč her a nejsem vtipný. To byla slzička lásky. Jo, kam ti to strkal? Přátelé, věděl jsem, že se toho chytnete. Když řeknu, že mi to strkal až do prdele, tak to by mohlo odpovídat tý slzice lásky, ale tohle byla covidová slzička. Vidím tu paní z policijní akademie, jak nasazuje tu rukavice, ano. Ale či negativní, jo, takhle, co jsem, jestli jsem negativní nebo pozitivní. Já jsem furt pozitivní a občas mi dělám jako negativní chvilky, ale na papíře mám napsáno, že jsem negativní. Takže to dopadlo dobře. Jinak zmíním, na tom testu jsem byl já a taky byl švagr. A máme na Facebooku jakou skupinu, kde je mimo jiný i moje tchyně, jeho mamka. Alifety mamka. A tam jsme napsali, že teda oba dva, jako, že jsme bohužel negativní a, jako, a ona si to špatně přečetla a obou se nás stala, jako, jestli jako, se cítíme dobře, jak nám je. A, tak jsme ji tam trošku tak jako potahali ze srandy. Trošku si udělali joke, ale pěkný to byly. Pěkné to bylo. To my jsme vypili za Vánoce 3 flašky vína. Hele, to mi taky Lordy, jako zhruba za hodinu. Bohužel negativní. Je to tak, bohužel jsem negativní. Co hraju za hry? No teď jsem se fakt jako hodně, hodně zakoukal a hodně mě to baví. Jsem skoro v polovině Spidermana. Pak tam mám ještě toho Remastered. Pak tam mám ještě Spiderman Miles Morales. Ten půjde potom. Chytnul mě, ale odložil jsem Cyberpunk. Překvapivě mě chytnul, jsem to nečekal. Assassiny hodně hraju. Fifu, NHLko. A taky jsem začal hrát. Zadarmo vyšlo NHL 94 Rewind. Což je vlastně to pravý původní NHLko, ale to ještě byla 93. Ale 94, to ještě jako 2D pohled. Úplně geniální od EA Sports. A i to ovládání zůstalo. To super, hrozně mě to baví. Je to samozřejmě brutálně těžký oproti těm klasickým. A je to bezva. Takže, co máš za PC? Nemám PC. PC nemám. Máme. Já mám PlayStation 5, Lifety má PlayStation 4 Pro. Já si svoji negativitu ohledně školy chodím vylívat sem a pak jsem pozitivní. To už v dnešní době není tak super. No, v dnešní době být pozitivní je celkem negativní, no. X sračka je horší. Kdy zahráš daco? Jako když něco zahraju? Hele, já tady nehraju. Na tomhle channelu, tenhle channel netiž není ani můj. Já tady jenom jako opruzuju a hostuju s povídáním o blbostech a s modílkama. A ve své podstatě, kdo tady hraje Lifety, má drahá žena, a teď tady hraje třeba Red Dead Redemption 2 online, hrála Ghost of Tsushima a další. Takže myslím, že třeba zítra se tady bude hrát. A my ti rádi to novinko nastavíme. Jak si mám nasadit kondom? Kuba Wilson. Kubo, je to jednoduchý, hned ti to řeknu. Díky za follow, Lykern. Worldcode z Barakuda je taky. Jinak teda sebi asi zítra se tady bude hrát, předpokládám, uvidíme. No, Kubo, jestli v podstatě a máš kondom, máš jen o 60% vyšší sledovanost. Jako, musím říct, že teď jsem zrušený. Že moje žena umí takhle hezky počítat s procentama, mě matika vždycky zrušovala. A co ten název? Ten název jako toho streamu? Ten název z toho streamu vzniknul tak, že jsme tady jako doprobírali, kdo kdy brečí, jestli před sexem, během sexu, jestli brečí před sexem, při sexu nebo po sexu. Tyjo, robíte? Kubo, jestli máš kondom, máš dobře. Kubo, najdi si buď párek, nebo rohlík, nebo banán.
Teda párek ne, spíš klobásu. 1 plus 1 rovná se 2, jak moc zrušený jsi teď? To nejsem, protože takovýhle příklady počítá můj syn, takže na to jsem zcela imunní. Ale jako jestli chceš vidět velký točo, tak nahoď nějakou derivaci nebo integrál. Takový střed je třeba faktoriál, to už je jako dost jednoduchý, ale... Těžká práce to furt hlídat. A ty nestreamuješ nikdy, len tvoje žena? No, já streamuju modílky, ale ne hry. Hry ne, jenom výjimečně, ale hry ne, já to neumím moc. Na to tady je moje žena. Já umím jenom povídat o různých věcech a stavit letadýlka. Standardně tady stavím letadýlka, ta kamera kouká dolů, ne na mě, protože tohle se nikdo nechce dívat a je to lepší. Už mám klobásu, no výborně. Tak prosím tě, vem si ten kondom. Jo. Chyť ho uprostřed ty čepička. Toto chyť dvouma prstama. A zjistím, na kterou stranu se roluje. Tak dobrou chuť. Máš knihy, hoštici? Už jdu pro nějakou perličku, doslyšit to ze seminář. Výborně, Volte. Se střídáte na tom členu? Ano, střídáme. Je v depresi, protože musím dnes rozsykla mu. Ano, jsem v depresi. Tak prostě chytí tu čepičku a zjistí, jestli se to... Ježiši Maria, jestli se to roluje tam nebo tam. Když zjistí, jestli to roluje tam, na kvém klobásu, strčí tam. Pak si to celý strč do pusy, zubama musíš jako na hranu toho kondomu a postupně to zasouvej tu klobásu dovnitř, dokud ten kondom nenavlečeš na klobásu. Takhle se to dělá. Jenom kečup. Nejdřív musí rozdělat obal. Aha, pozor, Kubo. Rozdělej krabičku a obal od kondomu. Prosím tě. Kubo, jsem rád, že máš jenom kečup, to je v pohodě. To tě taky připraví na spoustu životních situací. Blbý je, když třeba bys měl jenom majolku. Děkuji za růst, jste moc hodný. Není zač, Kubo. Já rád vždycky poradím. Akorát ti upozorňuji, jak se říká, já jsem sexolog, amatér, teoretik, jo? Takže to úplně nevychází z praxe. Co je modílek? Stavím plastikové modílky. Třeba letadla. Takhle. A pak z toho vznikají. To je třeba rozestavěná loď. Třeba takovýhle věci. Prostě plastikové modílky. Ich bin ein plastikový modelář. Aha, no. Vy se střídáte se ženou na channelu? Střídáme, no, nestřídáme. To je její kanál a já tady občas hostuju. Já jsem občas ten, kdo tady jako udělá trošku rozruch. To dostav. No a jsem zase v depresi. Ona napíše to dostav. To je, jak kdybys řekla, to je asi jako bys řekla bez nohy, moje trošku popoběhne. Ty vole, to dostav. Jsem dneska viděl vtip, byl v obrázek, prostě holčičky, nějaký a tohle je Anička, Anička nemá ruce. Ťuk ťuk, kdo to klepe? Rozhodně ne Anička. Kolko máš rokov? 34. Ten, kdo zvedá sledovanost. Hodíš 23. Děkujeme za follow. Jak se vám líbí sex s vaší ženou? Hele, ono už je to tak dlouho. Já už si to nepamatuju. Jak jsem starší, tak už mám trošku z paměti problémy. A my jsme tady zmiňovali. A my to děláme jako, to máme vždycky jednou za rok. A teď už je to fakt dost dlouho, no. Vlak jede rychlostí z bodu A průměrnou rychlostí 72 km za hodinu. Druhá stanice v ní vzdálená 132 km a z níž vyjíždí vlak proti stanici A průměrnou rychlostí 68. kde se udělají? Právě si se udělal. To ne, tohle je jako, to je základní škola.
To ne. Hordiaku. Neptejte se, nebo přijde ten brek. Ano, je pravda, že z mého věku opravdu někdy přichází brek. Já nenávám učitel jeden takový vtip. Děkujeme moc, rabi, ty jsi moc hodné, díky. Jsou dva sourozenci, chlapeček a holčička, a přijdou Vánoce. Holčička dostane velikánskou kupu dárků, ale chlapeček jenom kopací míč. Holčička se mu posmívá, kiš, kiš, ty máš jenom míč a já mám hromadu dárků. Chlapeček se jenom záhadně usměje a prohodí. To víš, někdo má jenom míč, někdo zase rakovinu. To je dobrý. Hodis 23, jak velký máte penis? To je hrozně zajímavý, to co mě překvapuje. Se někoho ptáte, jak má velký penis, a přitom mu vykáte. A teď si mi přesně, jak píše moje žena, ty jsi mi způsobil depresi, jako děkuju. Díky, Hodisi. Už jsem v depresi. Já mám deprese. Kubo, z čeho máš deprese? Tobě ta klobása uvízla v krku? Nesmíš jí, prosím tě, zasunout moc hluboko, pokud nemáš vytrénovaný závící reflex. Já to u toho umím na tak hodinu. No, tak teď jsem já v depresi, protože jsi mě tady ptá, jak mám velký penis. Podobáš se na kámoša Andrea Sopsa. Neznám Andrea Sopsa, se omlouvám. No hele, já tady hledám, abych Hodisovi nějak jako odpověděl. Asi nějak tak. Odpovídá to i průměrem. Promiň zkušený objevem. Asi tak. Mám deprese z toho, že vy máte deprese. No a teď tady máme všichni deprese, no. To je výborný, jako. Jsem tady jako depresivní stream, no. Malý. Myslíš, že to je malý? Já nevím. Když si to je nějaká holka, je to malý? Nebo je to akorát? A samozřejmě jako malý na dílku i na šířku, nebo šířka je v poho? Šířka bude v poho, si myslím. Deprese je v názvu. Tak na co čekáte? Je to pravda. Já mám taky deprese, nebojte, bude to už jenom horší. Mám deprese z modelařiny. Takzvaný mikropenis. Jak jít na první sex? Hele, já bych se jako na první sex bych šel nějak hezky oblečený, umytej a nějak normálně jako prostě hezky oblečený. Jako, jestli takhle, jestli vyznáváš nějaký výstřednější oblečení, nebo jak to myslíš, jak jít na první sex? Po nohách. Hele, já se s tím vtipem, že dostal do trapní situaci, přitom nemá chybu. Ano. Také je to ostré. Já nevím. No, je to ostrý, ale... Díky za follow, Ty Lonely. Tak si nase, definiční obor, ti jsem sát fakt nebudu, na to teď nemám náladu. Tak díky, Lordi, jako jsi mi zkazil tady jediný jako potěšení fyzický. Počkej s tou klobásou. Zdravím, jak zbalit ženskou? Ty jo, na to se nejlíp zeptej nějaký ženský. Já nevím. Já jsem to nikdy nedělal, takže já netuším. Já bych ti moc rád. A proč 18+, že tady říkáme sprostý slova. A nechceš, aby 12-letý děti třeba poslouchali, že se tady bavíme o velikosti penisu a teď jsme si tady povídali o trojce a o vibrátorech a análním fistingu a podobně. No. Tak jako proč do toho nejít po hlavě? Ano. Když
když tam narve klobás, tak už nebude ničím překvapený. Dobře, tak jinak, jak jste dostal svoji ženu? Moji ženu, jak jsem dostal? Ženo, jak jsem tě dostal? Já jsem napsal všem holkám na ICQ, jestli se mnou chtějí chodit, ať napíšou ano nebo ne. A z těch, co se chytli, tak jsem pak vybíral. Jinak, kdo nevíte, co je ICQ, tak to je něco jako Messenger před mnoha lety. Když jste ještě nebyli naživu. Ukaž ženu. Zdár. Čau, Wolfe. Zdravím tě. Ukaž ženu. Jako, mám větší prsa, ale... Tak se vám to jak zbíhá, chlapci. Ženu, kdyby si chtěl vidět. Na to je super rada. Musíš, Jindřich, asi bude něco jí říct, něco hezkého a trochu jí srovnat, aby si moc nemyslela. V praxi, máš krásný oči, píčo. Čus, sugar daddy. Já jsem sugar daddy, rozhodně. Prosím, jak vypnu ten autokorekt na iPadu. Takhle z hlavy to nedám. Nastavení. Jsi do nastavení, obecné klávesnice a tam. Beru na tvůj radu, jo, ale jako bych to zkusil. Máš krásný oči, píčo. To ukáže, že jsi jako romantický drsňák. Milan, čest. Čau, Milane. Hele, pošlu ti sem nějaký IG, ohodnotíš je? Samozřejmě holky. Ako? Ohodnotím, akorát sem nemůžeš posílat odkazy. Takže, jestli chceš, tak dá na Discord. Tady máme zablokovaný odkazy. Ako? Skvěle. Tady máme docela jako... rozšiřující se příjemnou komunitu slovenských bratrů. No takže klobásu v puse už jsme probrali s Kubou. Předtím jsme teda probrali tu trojku. Já ti to pošlu, ale ukážeš je tady na Twitchi, prosím. Jasně. Zamávej. Mávám. Ukážu je tady na Twitchi. Když to bude OK, tak úplně v pohodě. Jo, to bylo v tom Bribuzincově jeho YouTube kanále, nám to na Discord sabrum. Jo, to je pravda. Tigran Ibrahomejš, moje sakujes Igramovič. Ne, dobrý. Tak posílej holky, se tady jdu dívat na ten Discord. Je, hele, teď na Discord jako kluci, máte super přezdívky. Ten, co má péro jako Max. Jaký má, díky moc rabite. Jaký péro má Max? Znáte nějakého Maxe? Hele, já tam nic nevidím. To jsem já, Wolfe, ty máš péro jako Max. Pozdravuj Maxe. Že zdravíme Maxe. Akorát teda jako nehodil jsi tam nic. Respektive minimálně tam nic nevidím. Akorát jsi tam přišel. Rabitr. Nazdar, fanimene. Musíš to nějak přijmout, aha. Hele, nemám tady ani žádost nic, takže... A my máme otevřený Discord, takže klidně do té růmky obecné můžeš psát a posílat odkazy. Mašlíková.k Instagram. Mašlíková.k Tento učitel soukromí. Je potřeba mi neposílat soukromí účty. Kicita paní. Kde? Nerozumím, fanimene.
Pošli žádost, ano, ti to za chvíli přijme. Ty vole borci, co mi to děláte? To je nějaká mladá slečna, ne? Bude vypadat jak perverzák. Je čas jít spát. Ježiši, borci, už to tam hážete, tak já si tady počkejte. Je, Tereska, Tereska, kolik tě jen tak ze zvědavosti? 34. Ta paní dole na gauči. Je čas jít spát. Jděte, dneska si napiš. Hele. Je jí 12, tak to je pohoda, ne? Je krásná. Klára Mašlíková. Ta babička no vedle tebe většinou sedává. Tyhle ty jsi funny man, teda zlej kluk. Takový mladý a takhle zlej. Hele, půjdeme spinka, já jsem říkal do 10, je 23:20. A my starý kluci musíme jít spinkat, že jinak jsme nevrlí, že jsme se nevyspali. Ještě ne, kámo, dáme hype. Pozveme lidi. Jaký lidi, kluci? Já tady nemůžu hodnotit Instagramy. Do půlnoci, ne, ne, ne. Přijďte jindy. Chci vidět babičku, prosím. Nevím, o hodnotě, prosím. A jako, v čem je mám hodnotit? Tento účet je soukromý. Co jste to říkali dál? Spát. Proč musíš zůstat? Borci nemůžu, já fakt jako jsem starý a unavený. Jsem fotr od rodiny. Go to the bed. Jdu spát, nezlobte se, příště klidně přijďte, můžeme tady hodnotit Instagram. Ano, mám děti, dokonce dvě a musím jí, jdeme je teď jako dát uspat. Že kvůli tomu, že já tady streamuju, tak ještě nespí. Kdy tady budeš? Dejte si odběr, ten jste dali follow v oznámení, uvidíte. Takže většinou každý den, skoro každý den, na Discord to píšem a často. Vždycky skoro, nebo většinou kolem 8. Uspat děti, jak to znělo blbě. Uspat jako v posteli, ne jako... Většinou dvakrát do roka, ano. Já dvakrát do roka. Letos teda zatím jedenkrát do roka. Hele, mějte se krásně. Jsem rád, že jsme se tady pokecali, že vás přišlo docela dost, nebo hodně. Díky novým sledujícím. Hele, nezlobte, Wolfe, nezlob se, tu Teresku ještě. Tak vydrž, děláme se na je podtržítko Tereska. Pěkný. Pěkná slečna. Ještě jsem si byl, že ukážu, takže ukážu ostatním. Pěkný. Máte hezký holky, kluci, vybraný na Instagramu. Chválím. Neříkej, že ne. Jo, fakt pěkný. Hele, mějte se krásně. Klidně tady můžeme příště teda, jestli budete chtít hodnotit Instagram. Já nevím, jestli k tomu mám co říct. A díky všem, že jste přišli. Dal by si sne, co? No, hlad trochu mám, takže... Dobro, jdu na to, už mi tam ta fyzika leží od rána, chci to projít. Hele, měj se krásně, Lordiaku. Jak zbalit holku, projít nám. Už jsem tady říkal, že jsem to nikdy nedělal, že nevím. Těžko říct.
Mějte se krásně, krásně se vyspěte. Díky moc všem, co tady byli, jsou a budou. A příště zase někdy se budu těšit. Čau, borci a borkyně.